Vítejte teda vy tady v divadle Kampa, vítejte vy, kteří koukáte teď v tuto chvíli na monitory, anebo na to koukáte z záznamu, vypněte si mobily, správná připomínka. Děkuji. Pokud teda takhle, samozřejmě, když čekáte důležitý hovor, tak si to nechte zapnutý. A kdyby to bylo něco obzvlášť zajímavého, tak my počkáme, než to vyřídíte a rádi si poslechneme ten rozhovor. Jinak večer nebude mít přestávku, říkám to pro ty, kteří jsou tu třeba poprvé a neznají to. Jede to skrz naskrz zhruba do 10 hodin, dostaneme takové cinkání signály, jak postupuje čas. A přestávku si každý dělá podle sebe, když si tam chce odejít, odskočit nebo si něco koupit, přinést sem do sálu. Pohybujte se svobodně, volně, jenom pokud možno potichu, aby to nerušilo ostatní. A dovolte, abych teda představil dnešního hosta. Já nějak neumím říkat to slovo hostka. Omlouvám se. No ne, teďka se to říká hostka. Hostka? To je v rozhlase. Zavedl se jako, to je ta genderová vyváženost, že jo. A byl jsem velmi šťastný, že jsem narazil na slovo, které nelze vyvážit, a je to slovo chůva. A když chůvu dělá muž, tak je to chůvák, je opravdu, to asi nejde. Takže prostě host, dnešním hostem, já ten host beru jako, host je něco, co není ani mužský, ani ženský, to je prostě host jako fenomén. A dnešním hostem je vlastně dlouholetá moje, já bych řekl slovo kamarádka, ale my se asi tak často nevídáme, ale vždycky se vidíme rádi. Vždycky jsem potěšen, když se můžu potkat s touto osobou, a je to Hanka Gabrielová. Hanko, zahájíme tedy hned procházkou filmovou, abychom téma okamžitě navnadili. Co ty na to? Já jsem pro. Hanka je pro. A to se teda projdeme někde tam u vás, u Jihlavy, jo? Projdeme se Konopným polem, abyste všichni nasáli atmosféru toho, co to konopí je. Je to z roku 2015, kdy jsme pěstovali konopí v Rohozní u Jihlavy, u pana Řeznička, tak to je tam u něj na poli, na biopoli. Tak prosím, biopole. Působí to až přehnaně. Dost často se tam do takého pole schovávají srnky. My jsme jich tam taky pár vyplašili, když jsme tam procházeli. Tam byl ten pohled na půdu, tak vidíte, že tam žádný plevel ani neroste, protože tady je prostě v takovém porostu. Ten plevel nemá vůbec žádnou šanci. Tam nemá dostatek světla, aby vůbec přežil. A tohle to konopní pole, to bylo třeba tak 4 metry vysoký. A jenom tady v té přední části, oni se jim tam trošku ulila nějak, oni tam měli hnojiště předtím a to konopí dobře reaguje na živiny, takže tady v té přední části je hodně narostlo. Je tam takové překvapení na závěr. Byly ptáčátka nějakého rákosníka. To byl konopásek. Co to rákosník? To ptáče, já když jsem tam byla asi za 3 dny, tak už ty ptáčátka byly vylítlý z hnízda, už tam nebyly. A tohle bylo tak den po vylíhnutí. No. Tak.
Takže téma je jasné. Takže téma je jasné. Konopí. Hanka se konopím zabývá, říká, že už 20 let, takže je jasné, že jí je víc než 20. Já se mi zabývám už od vlastně vysoké školy, kde jsem asi dělala nějakou první diplomovou práci. Jsem studovala Jihočeskou univerzitu, zemědělskou fakultu. Tenkrát vlastně ještě konopí nebylo legální u nás a byly jenom pole. Tak jak se k tomu stavěli profesoři? No, našla jsem jednoho takového, který se toho nebál a který mi dokonce i sehnal právě, kde jsou výzkumné pole, na který se tenkrát ověřovali odrůdy, který se později registrovali. A našel mi jedno pole, že bylo u Českých Budějovic. A dal mi číslo na ty kluky, který to tenkrát vysely. A já jsem tam dělala diplomovou práci na tom poli. A to bylo v roce 98. Slyšíte Hanku dost? Ne. Tak já můžu zvednout hlas. Buď taková mírně hlasitější. No, že vlastně tu diplomovou práci jsem začala v roce 98, takže už je to opravdu jako 20 let, kdy já se věnuju konopí. A jaký bylo teda téma diplomové práce? Diplomová práce měla téma možnosti pěstování konopí v České republice a já jsem tam sledovala, jak vlastně ovlivňuje šířka řádku na konopném poli zaplevelení porostu. Ono tam musí mít vždycky nějakou takovou jako metodiku. Já to chápu, aby to prošlo. Aby to prošlo. To si zvolila dobrou. No. A jaké jsou možnosti pěstování konopí v České republice? Dneska už výborné. A podmínky jako vůbec pro to konopí u nás? Jo, tak jako konopí roste na celý zeměkouli, ono nemá nějaké jakoby velké omezení, je to velmi přizpůsobivá rostlina. A u nás se pěstují vlastně všechny odrůdy, které jsou na seznamu povolených odrůd Evropské unie, kterých je přes 50. Všechny ty odrůdy jsou vyšlechtěné na snížený obsah THC, to je to tetrahydrokanabinol, ta omamná psychotropní látka, kvůli které je konopí zakázané. A tyhle si všechny odrůdy se u nás můžou pěstovat. Počkej, takže konopí je zakázané? Není zakázané. Konopí je zakázané to, kde je teda příliš mnoho toho THC. Ale jak kde? No a jak kde? V Evropě, konkrétně teda v České republice, se můžou pěstovat odrůdy, které mají snížený obsah THC. A jak je snížený oproti? To vlastně mají, to vím, to díky Francouzům, kteří vlastně mají velkou historii v pěstování konopí. Oni, když to konopí v roce 61 zakázali na půdě OSN, slavný ročník. To letěl Gagarin do vesmíru a zároveň teda se zakázalo konopí. A ty jsi se narodil ještě, to je krásný. Významný, pojďte se posadit někam. Významný rok. Jak to tam máte u dveří? Už jste to vymysleli? Dobrý. Takže 61. se zakázalo konopí a Francouzi vymysleli? A Francouzi, protože měli velkou tradici pěstování konopí a v podstatě dodnes ve Francii se pěstuje na 15 000 hektarech a ve zbytku Evropy na 10 000 hektarech. Takže to konopí opravdu v té Francii tu velkou tradici má a vždycky se tam pěstovalo a i to farmaření tam má velkou tradici a prostě ty Francouzi měli mají takovou silnou pozici v té Evropské unii, takže oni si prostě vylobovali, že si můžou pěstovat odrůdy se sníženým obsahem THC, které si i takovým výběrovým šlechtěním vyšlechtili a postupně potom vyšlechtili i další jako státy v Evropě, jako Polsko, Maďarsko, Itálie. Ty mají taky své odrůdy. A u nás byla taky taková prastará tradice pěstování konopí. No, my máme velkou tradici pěstování konopí. Dokonce u nás máme jednu odrůdu Rastislavické, která je původem ze Slovenska, ale už tato odrůda už není v české odrůdové knize. Dneska ji zkoumají v Izraeli pro léčební využití. A u nás prostě se to nějak neujalo, to šlechtění konopí. U nás máme vlastně Lnářský a konopářský svaz a Agritech Šumper, což je takový institut, který se věnuje přadným rostlinám a olejninám. Ale oni nějak
spíš šlechtí lén a kmín třeba, ale nikdy se nějak jako nevěnovali šlechtění konopí. Tak počkej, tam se pořád něco děje. Vy jste to jako krásně vymysleli, ale jak to vyřešíte ještě? Se budete chtít stát takhle? Pojďte se posadit. Kluci, nebo je tam ještě nějaká židle? Tam jsou dvě židle. Tamhle jsou dvě židle. Už nejsou. Je někde volná židle? Tam je nahoře. Kolik? Jedna. Jedna. A tamhle ještě jednu vidím takhle na kraji. Tady taky. Tady je taky židle. Ale někdo podává židle, pojďte se posadit. Tak, pojďte, to víte, že jo. A vy? Co? Ano, pak tam, se tam hromaďte. Já jsem kdysi, když zemřel Tomáš Sláma, který uváděl pořad Tobogán, tak v rozhlase vznikl takový jakoby nápad, že bych snad mohl také uvádět Tobogán, tak jsem pokusně pár tobogánů uvedl a jeden jsem věnoval technickému konopí. Tehdy tam byl Karel Šťastný s kolegou a já jsem se ho ptal tehda, to už je velmi dávno, tak jsem se ho ptal, proč je okolo toho konopí pořád taková jakoby tenký led a pořád takový divný jako pocity tehdy, že jako, jo, ne, je to takový závadný, nezávadný a on mi tak v klidu řekl do toho éteru, no protože to je jediný velký opravdový konkurent ropy. Roste všude a dá se z něj vyrobit cokoliv. Jídlo, tkanina, látky, provazy, stavební materiál, plasty, izolace, všecko. A dá se zpracovat vlastně každá část té rostliny. Že? Je to už, a říkal, a roste to všude. Tudíž velký nebezpečí pro ropu, olej z toho. Co všecko, tak si to řekněme. Co všecko z toho konopí můžeme... A máme dost čas. Máme do 10 hodin. No. Můžeš vymenovávat. Tak konopí, tak si to tak jako řekneme, schrneme si to, viděli jste to tam na tom videu, tak konopí má dlouhý stonek, dřevovláknitý a na konci toho stonku je květ, který obsahuje semínka. A ten dřevovláknitý stonek, ten má vlastně ty vlákna jako po povrchu a uvnitř má dřevitou část, to je pazdeří, to je taková dřevitá část toho stonku, která se využívá třeba ve stavebnictví nebo může se pálit prostě, nebo se používá jako podestýlka. Vlákno se používá většinou na papír nebo na textil nebo i na výrobu třeba biokompozitů v automobilovém průmyslu, to je teď velký hit. Potom vlastně z toho vlákna se dá dělat i papír, takže ono to konopí je vlastně fantastický v tom, že bychom nemuseli kácet ty lesy na ten záchodový papír, což mi přijde prostě takový dost smutný, že to ještě furt dělá. A kdyby tam bylo trochu toho THC, tak by si ještě jako bol. Počkej, já ti to musím vysvětlit. To THC právě, to THC, prosím vás, mohli bychom tam takový to medical, takovou fotečku, já bych tam potřeba... Medical? Medical jsou tam fotečky a já bych potřeba ukázat jednu takovou fotečku, co tam mám připravenou. Tudle. Ještě tam je jedna taková lepší. Medical. Tady to jo. Vidíte, tak tady vidíte takový detail toho konopního lístečku a takový ty kuličky na těch šťopičkách, tak tam je to THC. Jo. Takže nikdy nejde v té rostlině. Jenom takhle na těch trichomkách, na těch kuličkách. Tam jsou obsaženy ty kanabinoidy. Takže když budete jíst konopní semínka nebo oblíkat si konopní kalhoty, tak nebudete zvolený. No, takže to jenom se mám potřeba jakoby vysvětlit nebo ukázat, kde vlastně se to THC v té rostlině vyskytuje, aby nám to bylo všem jasný. Takže to v tom papíru to není. V tom papíru to není. A možná by se to tam nějak dalo dostat. Můžete sníst z toho papíru, kolik chcete prostě. Možná by se to tam dalo nějak dostat. No. No, takže papír, potom máme vlastně to semínko. To je olej na té semínko. Takže z toho se lisuje olej, vysychavý, podobně lněnému oleji, takže se používal třeba v historii i na nějaké farmeže nebo na ředění třeba do barev pro malíře a tak.
nebo na napouštění třeba, aby déle vydrželo na konzervaci třeba. A dneska se používá jako takzvané superfood, to konopné semínko, protože obsahuje omega 3, omega 6 a omega 9 nenasycené masné kyseliny, které jsou velice potřebné pro lidskou výživu. A ještě jsou tam ty omega masné kyseliny v ideálním poměru pro tělo, tak aby je mohlo ideálně využít a strávit. A šlupka obsahuje vlákninu, která je taky potřebná zase pro nějaké zažívání zdravé. A to semínko se používá v různých podobách. Jo. Když se třeba vylisuje ten olej, tak ta pokrutina vlastně po vylisování, ta se rozemele na mouku. A ta mouka se dá ještě prosít a ta nejjemnější část té mouky, to se nazývá konopný protein a to má 50% bílkovin. Je to takový, že se to dávají lidi do smutí, nebo to používají sportovci, kteří nechtějí používat syrovátku. Ale potřebuju, aby jim rostly svaly, aby jim to dobře běhalo. A takže to je protein. Potom tam můžete vlastně mít i vlastně ta druhá vysepravená část, co není protein. To je takzvaná vláknina, takže to se dá zase používat do pečení, jako přídavek vlákniny, nebo prostě do... Jako vláknina. Jako i třeba do krmných směsí, třeba pro zvířata, jo. Vlastně v Evropě se konopný semínko používá z větší části pro zvířata a pro krmení třeba ryb a ptactva, než pro lidi, jo. Kanada prostě vyrábí konopný semínko úplně druhá hned po Číně. Oni mají asi 40 000 hektarů a zásobují celou Ameriku a i část Evropy. A tam vůbec třeba konopný semínko jako krmivo pro zvířata nepoužívají. Jo. Co se s těmi Kanaděnama děje? Já nevím, my na to ještě nepřišli. Ale my tady prostě historicky vlastně se u nás jako v Čechách ten semenec vždycky prodával jako ve Zvermexu. A nějak ta tradice tady zůstala i přesto, že to zakázali. Takže i za komunistů jste tady mohli koupit konopní semínko, prostě jako semenec pro papoušky. A kdy se to zakázalo teda? Takže, v 61. Jak jsi se narodil? U nás? Všude. Všude? V 61. Jo, to byla single convention. To bylo takový uvolnění po 50. letech. No. Ono to tam mělo takový vývoj. No. Tak si to řekne. Je to takový smutný příběh. Jo? A doufám, že dobře skončí brzo. Takže to začalo to někdy v 30. letech v Americe. Tam jako potřebovali nějak řešit prostě meziválečném období drogy. Měli trošku problémy s opiem. Tak tam vytvořili úřad pro narkotika. Zvolili do něj pana Enchlingera. A pan Enchlinger nevěděl moc, co by jako dělal. Jo? To byl takový nový úřad. Tak on chudák jako si vymyslel, že teda bude bojovat s marihuanou. Protože to byla droga, kterou používali mexický přistěhovalci. A jemu to tak jako... Mexický přistěhovalci nikdo moc neměl rád a střednil s vámi právě práci, že jo. A tak jako nebyl úplně pohodlný prostě. Tak on si tak jako řekl, to bude dobrý, to bude takový téma, to uspěv. A ještě jako mu s tím úspěchem v té kampani pomohli vlastně, to platili... Tenkrát ty chemické firmy, ten DuPont, jo, mu na to hodně přispíval, na tu kampaň. A taky Hearst, ten měl zase velký vydavatelství takových těch bulvárních novin. A on měl hodně lesů nakoupených. No tak to... A ono se v té době se ale hodně, jako ten papír ještě dělal z toho konopí. Jo, třeba 80% ještě, jo. No tak to je nejvyšší čas zakázat. A teď oni jako potřebovali právě ty lesy nějak, že jo, co s nima, když už je teda mám a mám to vydavatelství, tak taky... A taky nebyli hloupí. No, tak jako prodám to do těch svých časáků, že jo, prostě. No, tak jako to tak celý vlastně tomu pomohli, že prostě pomohli té kampani, kterou ten Enchlinger ved. On začal, natočil třeba film Reefer Madness, prostě, jo, aby prostě ukázal, jak to konopí je nebezpečný a v tom konopí, tam kouří lidi konopí, jak tam jako... s dýkama proti sobě, jo, jako, aby ty lidi vystrašili. Jo. Oni se snažili prostě ty lidi vystrašit cíleně a ještě strašili taky tím, že jako, tak, no, ta Amerika byla v té době hodně puritánská, takže jako, se bude tak jako všichni obnažovat. Jo.
a jako slíkat na ulicích, když budou kouzit tu marihuanu a tak. No. Takže, takže prostě ta puritánská Amerika v roce 37 prostě schválila zákon, který se jmenoval Marihuana Tax Act, což vedlo k tomu, že se zdanilo konopí, které se pěstovalo. A v podstatě, když se to dostalo do toho, do té federální sněmovny, tak oni vlastně ani ty doktoři vlastně nevěděli, že se zakazuje marihuana. Oni se to tam až při tom projednávání dozvěděli, protože ona, ta kampaň celá byla proti té marihuaně. Jo? Nikdo jako nemluvil o konopí. Jo? A pro ty Američany byla marihuana nějaká jako droga nějakých Mexičanů, kteří užívá nějakou drogu, někdo si to moc ani jako nespojil třeba s tím konopím, jo, takže spousta těch doktorů, když jsem četla nějaký ty dokumenty o tom, jak to celý probíhalo, tak, tak byli překvapení vlastně, že najednou chtějí zakázat to konopí, protože v té době to konopí bylo součástí velké části léčiv v lékárnách, jo. Hmm. Hlavně teda proti bolesti. Ale taky v té době zase přicházelo na scénu opium a opiáty, které v té době moderní aplikace i něčně, že jo? Takže všichni doktoři nadšení, máme něco novýho. Takže taky si řekli třeba, no teď máme ty opiáty, tak to konopí už asi zastaralá jako nějaká věc. Tak taky ho tak jako ty doktoři tak jako opustili a řekli si, budeme to řešit těma opiátama, jo? Nevěděli, že jo? Tam dneska tady řešíme prostě opiáty, jak se z nich zbavit. Takže to byla taková jako souhra jakoby různých okolností. Vlastně a to konopí potom vymizelo vlastně ze zemědělství, protože ten úřad pro narkotika velmi tvrdě vymahal, když ten zemědělec vlastně měl někde uskladněný konopí a bylo na něj něco zeleného. Oni jako jakoukoliv zelenou část rostliny brali, že to je špatně, že to je to narkotikum, takže vy můžete skladovat jenom ty stonky, ty si klidně zpracovávejte, ale jak jste viděli, ta rostlina má to zelený po celý té rostlině a prostě těžký jako skladovat jenom stonky bez jakýkoliv zelený části. Takže dostávali zemědělci pokuty a bylo to takový, jako, takový smutný konec konopí. Potom vznikla taková zajímavá situace, byla druhá světová válka a konopí bylo potřeba. Jo? Bylo potřeba pro vojáky, nefunkovaly dovozy konopí do Ameriky, jo? Za války, že jo? Každá země se stará o to, co potřebuje. Taký dovozy, nikoho nezajímá za války, každý potřebuje řešit to svý. Takže Amerika najednou neměla konopí a teď potřebovali na stany pro vojáky, na oděvy pro vojáky, na vybavení prostě pro armádu, protože to konopní vlákno je velmi, velmi kvalitní, velmi hřejivý, takže prostě, aby ten voják v boji přežil v tom těžkém terénu, tak prostě bylo potřeba ho kvalitně vybavit kvalitní konopnou uniformou. Ale nebyl ten materiál, jo. Takže prostě teďka co máme dělat, jo. Takže oni natočili nové americká vláda natočila film Hemp for Victory, na kterou každý musel jako ten zemědělec jako povinně jít. A potom musel jako dostal takový papír producent of marihuana, teda už, jako, už to nebyl producent of hemp jako konopí, ale producent marihuany. Dostal takovou kartičku, licenci a mohl teda produkovat si rok nebo dva to konopí, aby se teda doplnili jako zásoby. A potom jako už zase už se jako ten film, tak jako to byla jenom taková účelová věc a pak už se jako zase na to konopí po válce jako zapomnělo. No a ten Harry Anschlinger, on v poválečný vlastně období, když se začalo řešit, že jo, se vytvořil útvar OSN a pak se vlastně začalo řešit i nějaká jako celosvětová regulace drog a vytvořil se dokument, který se jmenuje Single Convention, jednotná úmluva o drogách. A ten Anschlinger tam tak jako nepochodoval a řekl, že když prostě v té Single Convention nebude to konopí, takže to Spojené státy nepodepíšou. A takováhle úmluva bez podpisu Spojených států, to by bylo jako kafe bez kafe, prostě to jako by nikdo nebral vážně, takže oni prostě tam to konopí napsali a on si to prostě, ten Anschlinger si to tam jako vydupal a v podstatě
se konopí celosvětově díky tomu zakázalo. Jo, to AOSN potom nechalo ještě jako 25 let vlády jednotlivých zemí, aby si to nějak jako vyřešili s tím konopím. Takže Indie prostě 25 let jako žádný zákazy konopí neřešila, začala řešit až v roce 86. Ale jako většina států prostě, jako tu single convention podepsalo přes 180 států světa, což je prostě většina států světa. A díky tomu prostě je to konopí zakázané. Až v roce vlastně 64, nebo 63, 64, se vlastně objevilo, co v tom konopí je ta psychoaktivní látka, kvůli čemu to konopí bylo zakázané. Jo. Až v roce 64, nebo 63. 63 se to objevilo u nás. To je takový hezký mezník. To objevil pan docent Čantavý na univerzitě v Olomouci, Paleckého univerzita. Oni tam už v 50. let vedli velký výzkum o konopí, jeden jako z prvních na světě. Takže máme takovou opravdu velkou tradici o léčení konopím. A celý ten výzkum vedl pan profesor Kabelík a ten pan Šantivý pracoval pod ním. A on izoloval, byl chemik a izoloval z toho konopí tu látku THC a popsal tu její strukturu. Napsal o tom skripta, které jsou datované 1963. No ale asi tím, že jsme byli taková komunistická země a neměli jsme takový jako dobrý styk se zbytkem světa, tak se neproslavil tímto objevem. A tímto objevem se proslavil docent Mečouam z univerzity v Jeruzalémě, který to popsal a izoloval a napsal do skript a rozeslal do světa v roce 64. A dneska je teda, říkají mu v Izraeli, já jsem se akorát vrátila v pátek z Izraele, tak mu říkají, že je to jako profesor selfie, že je to člověk, s kterým se tak jako tak 20krát za den někdo chce udělat selfie. A je to prostě tím, že on je fakt jako otec vlastně toho konopí a je braný jako vědec, který prostě celý život bádá konopí a vlastně popsal tu rostlinu těmi svými vědeckými výstupy a přinesl nějaký... A co ten Šantavý? Ten to tak nechal bejt? No ten to nějak... Asi už se ho nezeptám. S ním se nikdo nefotil? Obávám se, že ne. A ten teda už jsem pochopil zemřel. Ten už zemřel, ale ještě vlastně v tom týmu toho pana Mečouama v tom Jeruzalémě pracuje český vědec, slavný profesor Lumír Hanuš, který vlastně pracoval i s tím panem Kabelíkem, i s tím panem Šantavým, když byl vlastně studentem na té Palecké univerzitě. A byl v kontaktu právě s tím panem Mečouanem po dopisech a když padla opona, tak dostal pozvání z Izraele a přestěhoval se tam a dneska tam žije. A on teda se taky proslavil takovým výzkumem. On izoloval látku, která nám proudí v těle, která je hodně podobná těm látkám, které jsou v tom konopí. Protože někdy koncem 80. let bylo objeveno, že máme v těle endokanabinoidní systém, což že máme nějaké receptory, které vážou látky, které jsou v konopí. A pan Lumír Hanuš potom vlastně zkoumal, co to je za látky. A jako proč teda v těle máme ty receptory, jestli teda to naše tělo čeká, až pojedeme kolem konopního pole a něco si někde utrhneme nebo někde něco potkáme, tak to asi ne, že jo, to naše tělo ví moc dobře, proč, jaké receptory má. Takže zkoumal vlastně, co se tam váže a našel látku, kterou nazval anandamid. Ananda znamená v sanskritu blaženost a je to v podstatě látka, která se nám váže na ty receptory a v podstatě... je zodpovědná za celkovou homeostázi v těle. Prostě nám reguluje takovou celkovou jako pohodu těla. Mm-hmm. Je to hodně ten endokanabinoidní systém. Můžeme si tam pustit fotku endokanabinoidního systému, když jsme se k němu dostali. Máme tam... Jo, ale my se tam potřebujeme... Tak. Tady vidíte, kde všude, v jakých částech těla, ve střevech,
v játrech, v centrovém nervovém systému, v kostech. Ty kanabinoidy se dokonce tvoří i v mateřském mléce, když se dítě narodí, tak vlastně nemá sací reflex, a protože kanabinoidy jsou známé tím, že podporují chuť k jídlu, to vám řekne každý uživatel, to vám potvrdí úplně někdo. Tak protože i to malé dítě, které se narodí a nemá vlastně ten apetit, že jo, který prostě nepotřebovalo těch 9 měsíců, tak aby jako získalo ten apetit, tak vlastně ty kanabinoidy jsou i v tom mateřském mléce. Aby vlastně to dítě mělo ten apetit a mělo tu potřebu jako sám. A takže jsou v podstatě v celém těle. Jsou jak v periferních nervech, tak v centrální nervové soustavě, tak v žlázách, vnitřní sekrecí. Jsou takové dvě skupiny CB2 a CB1 receptory. Ale já bych asi tady nezacházela moc do hloubky. To nevadí, to zajdi. Jo. A vidím i pohlavní orgány. Ano, i pohlavní orgány. Všude potřebuješ tu homeostáze, aby ti to tělo zdravě fungovalo. Ale je to právě takový jako nový obor vlastně, doktoři o tom moc neví. Jak to? No, já jsem se ptala pana Rokity, vlastně, jestli se o tom ty naši lékaři učí. A on říkal, že jo, že se o tom učí, že o tom mají ve skriptech takový odstavec. Takže to je asi tak. Takže jako, asi se o tom učí, ale nevím, jak moc jako, je tomu dána nějaká jako patřičná váha nějaké té celostní záležitosti, co se týče léčby a nějaké té homeostázy. Si myslím, že ta současná medicína ještě furt jako se snaží vždycky řešit ten jeden problém někde, a pak, když máte někde problém ještě jinde, tak už vás pošlou k jinému doktorovi. Ale ty doktoři už si ani nikdy nezavolají, jestli náhodou to nějak nesouvisí, že jo? Takže prostě ta dnešní medicína se tak jako diverzifikovala, že jako pro ty doktory je vlastně těžký přijmout to, že by měli léčit konopím. Za prvý asi proto, že konopí vždycky bude fungovat jinak každému z nás, protože každý máme trošku jiný ten endokanabinoidní systém. Takže i kdybychom měli stejnou nemoc, prostě kdybychom měli dva stejně nemocní lidi, tak každý třeba by měl jinou dávku, i jiné třeba odrůdy, i třeba v jiné aplikaci, i třeba v jiné frekvenci, aby mu to pomohlo. Jo? Takže nedá se prostě, ten doktor těžko jako řekne pacientovi, vem si prostě tady dva prášky konopí prostě a když to nebude stačit, tak si ještě jeden přidej jako a tím bude s ním vyřízený. Jo, tam se to musí dobře titrovat, musí se hledat ta odrůda. A to dělají v té Izraeli? To dělají v té Izraeli, tam mají ten program fakt jako perfektně udělaný. Tam si ten pacient platí jenom asi 300 šekelů měsíčně. Nebo já nevím ani kolik. No prostě mají tam nějakou takovou jako taxu, docela jako unosnou, měsíční, a může si jako vyzvednout prostě v té lékárně nebo u toho pěstitele, kolik chce. A může si jako vybrat i jakou odrůdu chce. Když mu ta jedna nefunguje, tak si může vzít i tu druhou. Takže tam prostě ty pěstitele vlastně mají jako velké množství odrůd. A když tomu pacientovi nefunguje jedna, tak jsou schopni mu nabídnout druhou. Mm-hmm. A vlastně i v neomezeném množství v podstatě oni, ty pacienti tam nemají nějakou jako horní hranici, kolik si můžou jako vyzvednout. Což je pro ty pěstitele takový jako někdy na hraně. Na Izrael jako je tady s tom nějakou výjimkou, nebo je to v dalších zemích? Tak jako léčební konopí máme teda, my jsme to tady řekli otevřeně, máme teda, v Čechách máme taky schválený zákon o léčebním konopí a pacienti i v Čechách si můžou dojít do lékárny a vyzvednout si léčebné konopí v lékárně. Ale ten systém, jak to tady funguje, je trošku jiný než v Izraeli. V Čechách funguje SAKL, což je státní agentura pro konopnou léčbu, který vypisuje tendry na to, aby nějaký pěstitel teda mohl to konopí vypěstovat a ten stát to od nich pak vykoupí. A potom to rozdistribuje do těch lékáren, nebo pak potom to
prodá nějakému distribučnímu subjektu, který to distribuje. Takže cena roste. No, cena roste a hlavně nějaký ten ten výběr z těch odrůd není takový, že a hlavně je tady jeden pěstitel. Hlavně máme taky omezený to do možnost vývozu. Takže vlastně pro ten český trh není ještě takový velký. Takže dovozu nebo vývozu? Vývozu. My nemůžeme vyvážet, takže ten pěstitel může vlastně vyrobit jenom něco, co po něm chce český stát, který zase musí se chovat nějak ekonomicky, nemůže chtít po pěstitele, aby vyrobil tunu, když ví, že ji neprodá, ale pak by se zavázal ji vykoupit, že jo? Takže, takže ten poslední tender byl jako na, já nevím kolik, asi 20 kilo na další 4 roky, úplně nesmysl, jo? Takže ta cena oproti tomu prvnímu tendru, který byl hned po tom, co ten zákon vyšel v platnost, kde byla cena někdy kolem 60-70 korun, tak teďka je ta cena kolem 140-150 korun. Za co? Za gram. Za gram. Konopí. Léčebné. A je to daný jenom tím, že prostě není umožněný vývoz a není možný vlastně toho vypěstovat tolik, aby to bylo ekonomický a ten stát to mohl třeba i vyvést. Jo. Ale přitom dneska v Evropě se legalizuje konopí, že v Itálii je legální konopí, v Německu je teďka legální konopí. Tam dokonce konopí platí pojišťovny. V Německu? Plně ho hradí pojišťovny. Mm-hmm. Takže tam třeba první tender je na dvě. A tady ne? Tady ne. Tady ne. Tady máme takovou zkušenost. Jedna naše, máme takovou, jsme založili takovou pacientský spolek Kopac a tam máme členku Martinu Kavkovou, ona má roztroušenou sklerózu a to konopí opravdu zachránilo život. Ona už byla na tom hodně špatně, už jako měla zácpy permanentní, jako nemohla vůbec jako se pohybovat. Už na tom byla hodně zlé a někdo jí řekl, že jako má zkusit konopí a ona od té doby konopí kouří a pak jako zvládá fungovat, prospívat. Jako ne, že by chodila, jo, ale prostě tak jako ta kvalita života prostě se jí vrátila. A ona potřebuje 6 gramů denně, minimálně, toho konopí. Jo. Takže si to spočítáte, kdyby si to měla kupovat, tak to by jako ten invalidní důchod na to nikdy nemohl stačit. Takže ona, a protože máme v Čechách legální konopí, tak ona zažádala VZP o individuální úhradu léčiv, což je nějaký jako legální proces, kterým si jakoby pacienti můžou projít, můžou si zažádat o individuální úhradu nějakého léku, když na to nemají a jinak by umřeli. To je docela fér. To ty pojišťovny takhle nabízejí. No a oni za to zamítli. Třikrát už. Tak zřejmě už není perspektivní ta Kavková. Ale třeba když třeba řeknu příklad z Holandska, tam měli tu úhradu, tam měli povinnou úhradu na nějaký množství toho konopného léku za rok. Jo? A stala se tam taková věc, že prostě ten pacient jako tomu, ten už si jako vybral ten kredit na tu konopnou léčbu prostě někdy v září. Jo? A teďka neměl ten konopný lék a neměl peníze na to, aby si to kupoval v těch coffee shopech, i když je tam mají, ale zase by tam neměl třeba tu odrůdu, která mu funguje, že jo? Prostě, kterou už měl natitrovanou. No ta skončil v nemocnici. Jo? No a pojišťovna na konci roku zjistila, že ten pacient jí vyšel strašně draho. Od toho září do toho prosince v té nemocnici. Úplně se vyděsil. Tak šli za tím státním úřadem a řekli mu, prosím vás, vidněte ten kredit, protože my na tom strašně proděláváme. Pojišťovna není od toho, aby prodělávala přece. Není, no, ale já se divím, že u nás ty pojišťovny prodělávat klidně chtějí. Jo. Oni to tady nechtějí hradit. Protože se jim to třeba i vyplatilo, jako si myslím. Že to konopí zase. Když se podíváte na nějaké jako jiné léky, tak třeba může být i levnější jako v mnoha ohledech. Třeba u té Martiny rozhodně. Jo. A hlavně by se i ta cena toho finálního jako, že jo, produktu, který by se dostávalo na trh, kdyby se to pěstovalo ve větším daleko snížila. Že jo. A jaká probíhá debata na toto téma? No debata je... Že... Nekonečná stála, no, že jo? No, předpokládám. Úřad má pocit, že dělá všechno nejlíp. Mm-hmm. To tak je s úřadama vždycky, že jo.
Už se tady začali teda školit lékaři. Lékařská komora dělala loni na podzim první seminář pro lékaře. Mm-hmm. Letos bude v červnu druhý seminář pro lékaře, tak to je takový pozitivní, že už se tady ty doktoři o tom něco dozvídají. Seminář znamená co? Jako jeden víkend? Nebo? Ne, tak jeden den mají někde, že se tam někdo přijde, kdo o tom něco ví a něco mi tomu řekne, to, co se nedozvěděli z těch skript. Prostě. Jo, nebo jsou to starší doktoři, že jo? Tak to ještě třeba ani neměli. Jako. To ani neprobíhalo. Z toho ani ty státní to vůbec nezažili vlastně. No jasně, takže jako seminář pěkný. Seminář pěkný, dostanou kredit za celoživotní vzdělávání, tak oni tam jdou rádi. A potom teda můžou zvážit, jestli je to zaujalo natolik, že teda to zhodnotí, že to potřebují pro tu svoji praxi, že ten endokanabinoidní systém je něco zásadního teda v těle, že by se tím měli začít zabývat. Jo. Málo který doktor o tom něco ví. Je. A je tady teda v Čechách, pokračuje Olomouc nebo někdo ve výzkumu? Ve výzkumu pokračuje. My jsme tady založili institut mezinárodní na zkoumání konopí dokonce před 2 rokama. Jmenuje se to International Cannabinoids Institute, ICCI. Jako mezinárodně tomu tak říkáme anglicky, ale... A to je vlastně takovej útvar, který se snaží vlastně připravovat klinické studie ve spolupráci s různýma tady... nemocnicema, univerzitama a snažíme se vytvořit takový center of excellence, aby jsme prostě ty lidi, kteří jsou tady v Čechách, nějakým způsobem zaměstnali nebo namotivovali k tomu, aby s námi na těch výzkumech spolupracovali. Takže v České republice je určitě dost lidí, kteří si tím konopím zabývají. Mm-hmm. Ale bohužel na tom, jako ta vůle tady je těch lidí, jo, ale ta vůle těch státních úředníků ještě stále chybí. Tak řekla, jako, která prostě k tomu, aby ten systém mohl fungovat, prostě to, bez toho to jako fungovat nebude. Když ten systém bude špatně nastavený, když prostě to konopí bude drahý, nebude hrazený pojišťovnama, tak prostě se těm pacientům nedostane. Hmm. Jo. A to jako jim se jako těžko chápe. Prostě, nebo oni jako nechtějí přijmout za to tu zodpovědnost, že jako jo, oni vlastně by se měli snažit to nějak jako by vyřešit. Jo. Hmm. A jenom mě tak jako zajímá v tom vývoji, teda, kdy se to v 61. zakázalo, kdy se to zase jako povolilo? Takhle, ta single convention, ta jednotná úmluva OSN, ona nezakazuje konopí pro léčbu. Mm-hmm. Jo? Ale pokud nějaký stát chce léčit konopím, tak si musí udělat tuhle tu státní agenturu, která na tu distribuci toho konopí bude dohlížet. Mm-hmm. Jo? A my jsme v Evropě takový trošku víc konzervativní než třeba v Izraeli, i když Izrael má taky nějakou agenturu, ale než třeba v Urugvaji, kde to legalizovali celý, ale taky mají vlastně agenturu. Vždycky tam musí vzniknout nějaká státní agentura, která prostě na tu distribuci toho konopí nějakým způsobem dohlíží. Tak my máme ten cakl. No, ale trošku nešťastně, protože ten cakl je pod suklem. Počím? Sukl. Sakl je pod suklem. Mm-hmm. Sakl, to je státní agentura pro konopnou léčbu. Je pod suklem, to je státní ústav? Ústav pro kontrolu léčiv. Aha, takže se jmenuje tak jako podobně sukl, sakl, a je to něco úplně jiného. No, je to úplně něco jiného, ale blbý je v tom, že vlastně ten sakl je pod tím suklem, takže oni vlastně kontroluje sami sebe, jo? Že to není nezávislý úřad, takže tam ruka ruku myje a prostě nic. No dobře, a sukl má něco proti tomu? Co kdyby se sukl, sakl... Sukl. S tím saklem by se sukl a ten by vsrkl potom něco ještě. No já nevím, tam je asi nějaký takovej jako spíš si myslím... Přicházejí zřejmě děvčata s dobrotami. No to spíš takhle tady nechte. Dáme taky tady, můžete to potom poslat. Tady máš. Dejte kolovat. To dejte kolovat. Ale co to je? To vyrábím. To vyrábíš? To vyrábím. Já vyrábím potraviny, konopí. A ještě jsem vyráběla nedávno takový chipsy ještě s konopnou herbou a to už mi zakázali. Máš zakázaný chipsy? Mhm. Tam ty konopný, jak máš, taky rád, Jardo. Ty jsou zakázaný? Teď jo. Jsou škodlivý zdraví, si představ. To rozhodl sukl? Ne, to rozhodl státní zdravotní ústav. Mhm. Posuzovali tvoje chipsy? Mhm. A jako jsou horší třeba než normální chipsy? Jako ne, obsahují THC a to je prostě zakázaná látka.
velice nebezpečná, která právě vlastně ty čipsy dělá naprosto nepoživitelnýma a nebezpečnýma hlavně pro lidský zdraví. Mm-hmm. Ne, to nejsou. Tyhle ty naštěstí teda nemají... Tohle jsou naprosto nezávadný. To konopí. Chipsy. Já jsem v těch druhých chipsách měla trošku toho konopního koření, co my tak jako vyrábíme a sklízíme a děláme z toho čaj. A to prostě... Mám hlava nebere, no, že jako Babiš tady může jako vyrábět prostě potraviny s karcinogenama a se spoustou jako éček a... No ty člověka otužej. Jo. On musí najít nějaký excuse pro to, že teda ty moje chipsy taky asi musí začít něco otužovat, nebo nevím. No je to prostě taky jako smutný příběh, jako s tím, jako ono to konopí ještě není jako moc regulovaný totiž, jo, že chybí vlastně regulace. Ono se to konopí tak jako postupně vrací zpátky na světlo světa a tak jako oprávněně, že jo, ty lidi tak jako postupně přicházejí na to, že to funguje, že to chtějí, že jim to chutná, že ono se to tak jako postupně vrací prostě, vzniká ten konopný průmysl. No ale ty regulační úřady ještě nějak jako nepochopili, že to musí regulovat. Takže my máme třeba v České republice nulu na THC v potravinách. Jo. Takže já jakoby pěstitel konopí, musím vypěstovat konopí, můžu pěstovat konopí z žádná celá 2, nebo žádná celá 3 THC, a v konečném výrobku už musí být jenom nula. Takže to jako v podstatě jako nemůžu. Nemusíš jako tu dvojku škrtnout. No, a oni chtějí vidět ty analýzy prostě a dneska taky ty analýzy jsou čím dál, jako že jo, ta analytika je čím dál jako více do těch nul, že jo, furt víc a víc nul prostě, to dokážete zanalyzovat na víc desetinných čárek prostě, ty ppm, tam ty miligramy, mikrogramy. Počkej, ty mluvíš tak jako skoro hořce, ale tak... Co tě u toho pořád drží? Co mě u toho drží? Že ty říkáš pěstíme, sklízíme, takže to, co to je, kdo hele, jsme co to mě u toho drží? Pěstíme? Já jsem se konopím začala zabývat, protože jsem vždycky, jako mě to tíhlo k té přírodě. A mě to přišlo jako skvělý jako zdroj prostě, jako materiálu a jako nějaký jako nový budoucnosti, že bychom místo prostě té ropy mohli jako používat to konopí. No jak jsi to tady vymenovávala, co všechno z konopí lze použít, tak mě napadla otázka, jestli by bylo potřeba pěstovat i něco jiného vlastně. Tak jo, určitě. Ne, to je žert, jenom. To neber vážně. Ty už tomu tak jedeš, že to bereš vážně. No. Hanka už si představila svět jenom s konopím, ano. Čtyřmetrové rostliny všude, prales. Ne, to nejde. A všichni nasycení omega kyselinami. Ze zemědělského pohledu to nejde. Pobíhají šťastně po planetě. Blažené obyvatelstvo v pohodě. Ne, a tak mě to vždycky zajímalo spíš z toho pohledu, že prostě jako opravdu ta šance na to nekácet ty stromy, prostě jo, a nechat je dýchat pro nás, že jo. Nevyrábět třeba ten papír z nich, nejenom z důvodu toho, že jako z těch stromů, ale i že ten proces té výroby papíru z toho konopního dřeva je daleko jednodušší a nepotřebuje tolik chemických látek a potom jako teda ty odpadní vody, že jo, do řek a tak, jo, to je všecko tak jako napojené na sebe, nebo ty plasty, že jo, biodegradabilní nebo jo, rozložitelný, který jsem teďka, promiňte, taková jenom odbočka, ale hodně mi to pobavilo. Vyšel jsem z nějaký prodejny na Sázavě a tam stály tři ženy u auta a strašně se smály nahlas. A já říkám, co se stalo? A ta paní řekla, rozložila se mi rozložitelná taška. Právě degradovala. A tam ležel nákup cestou, takhle. Cestou z nákupu. Ležel nákup a ty tři ženy nesmírně úsměvy. No nic, tak to jenom s tím rozložitelným. Takže to je takový úvod. Teďka tak víme asi o Hance něco, jak to je. A máte nějakou otázku na srdci, tak klaďte. Je tu někdo s otázkou? Já takhle. Mám vícero otázek. No tak zkuste položit jednu. Tak jo. Nebo chcete to jako vychrlit? Ne, budeme baterii. Postupně. Já jsem zvědavá, jestli třeba jako, proč je tady zakázaný ten vývoz?
Proč je zakázaný vývoz? Jo, on není zakázaný, on nám není umožněný jako není jako úplně jako zákon, který by ho zakázal, ale máme zákon, který ho neumožňuje. Vidím, že už se pohybuješ dlouho v té politice. No, musíme nazývat věci pravými jmény. Chce zákaz žádný není. Není tam vůle. Já jsem mluvila s panem Novákem. Teďka na CND, na Commission of Narcotic Drugs ve Vídni, kde se jako řeší prostě celosvětová drogová politika. A on jako má pocit, že to prostě není jeho starost. Jako a Novák stupný. Jako dělá ty kdo? No, on dělá na inspektorát o mamlých a psychotropních látek. Čím je to je povědomý jméno? No, no, no. Lich je víc tady v Čechách. Tak pan Novák, Petr Novák, on má na starosti, on je vedoucí inspektorátu o mamlých a psychotropních látek, který, když se z České republiky vyváží léčebné konopí, opiáty, cokoliv, co je psychoaktivní, tak on k tomu musí dávat vývozní povolení. A celý ten jeho úřad to nějakým způsobem řeší. A pokud by se vyváželo konopí, tak oni by to museli řešit. A on se mu to asi moc řešit nechce. Ale on hlavně jako nemá, on mi to tak jako vysvětlil, že on vlastně jako nemá tu politickou objednávku ze shora, jako aby to teda řešil. Takže dokud jí on mít nebude, tak to řešit nebude. A mluvila jsi s někým ze zhora? Jo, mockrát, a mi se tam tak furt mění, to je hrozně jako nestálý prostředí tam hrozně. Jako. Takže je šance? No teď třeba ty piráti něco jako vymyslej, no, ale to víš, to je prostě... No, že by poslali Novákovi objednávku. Jo, je tam, existuje tam taková šance jako udělat nějakou takovou, jako, takovou jednoduchou změnu zákona, na který by se ale museli ty strany shodnout a nemáme důvěru vlády, já nevím, jako tenhle sen, to jako, nevím, jestli si tady chceme úplně povídat o české politické situaci, prostě, která ne, teda ovlivňuje jako ne, český konopí taky, ale prostě. Ale jde o to, jestli třeba ti pěstitelé konopí, jestli ti by rádi vyvážili. No to je jasný, protože bys to měli daleko levnější a mohli. A oni se s někým neznají tam? No, oni, když se znají tam, tak potom zase ještě to bude... Teď se nechytám úplně, ale... A co nedělá Babiš? To konopí. A vy jste říká, ale dělá? Dělá konopí. Mám fakt, že jo, že má svůj výzkum už několik let. Je to tak? No, to já nevím. A je to jistý, nebo to jako se domníváte? No tak, řeči kolem. O, řeči. To vám řeknu, že se zase řeči bych vám tady mohl říct fůru o čem. Ne, jestli opravdu znáte někoho, kdo by opravdu se toho účastnil takového výzkumu. Třeba. Osobně ne. Ne. No tak asi. Tak asi to nedělá. Myslíš, že bys o tom věděla? Já myslím, že bych o tom věděla. Za těch 20 let. Takže Babiš to nedělá. Dobrý, ten to nedělá. Babiš to nedělá, dělá to jako... Spousta lidí u nás, akademie věd, prostě spousta jako institucí se tím u nás zabývají, ale... Prostě a co se jako děje? Nechtějí udělat nějaký takový, řekněme, společný, intenzivnější výstup? Spíš tak si nechtějí jako pálit prsty? Nebo jaká je ta nálada? Já to tam neznám vůbec, tuhle tu oblast. Co ta nálada? No, prostě ta nálada je taková, že jako ministerstvo zdravotnictví má pocit, že jako dělá všecko, co může dělat. Že oni prostě jako vypisují ty tendry, ačkoliv třeba vypsali tendr třikrát za stejných podmínek a třikrát se jim do nich nikdo nepřihlásil. Jo. A když ho vypsali po druhý a nikdo se tam nepřihlásil, tak jsem se jich ptala na takovým jako nějakým sezení. Jakože a ten třetí tendr, to už vypíšete nějaké jako lepší podmínky, ne, aby se vám tam někdo přihlásil, aby už jsme teda to konopí pro ty pacienty měli. A oni, ne, to bude úplně stejný. Prostě. Dokud se někdo nepřihlásí. Dokud se někdo nepřihlásí. Protože to někdo prostě nevzdá. Jako. A ty podmínky v čem jsou blbý, že když to vypíšou? Ty podmínky jsou blbý v tom, v té ceně, že jo, v tom nastavení prostě těch parametrů, jako to je prostě ekonomický harakery. Nikomu se nechce pěstovat 30 kilo konopí na 4 roky zásobovat tady 30 kilama český trh, že jo, když tamhle v Izraeli pěstují po tunách, jako, chápeš? Máš prostě daleko jako ekonomičtější. Takže se sem vozí z Izraele? Ne, teď se to vyrábí. Teďka z toho nějak... Izraele, teď jsem zpletenej. Jak je Izrael správně, ten nebo ta? Ten. Promiňte, tak já tady se omlouvám se Izraeli.
že z toho Izraele. No, no, no. Z Izraele se to k nám vozit nesmí, oni mají zakázaný taky vývoz. Izrael. Mm-hmm. Oni to nesmí vůbec vyvést. A kdo to tam zakázal? No, já bych právě neřekla, že to zakázali, taky to nepovolili. Novák. Novák, ne, tam mají nějakého Netanyahu a podobný jiný. Tam oni neumožňují vývoz. To byl kon. Oni si prostě jenom, zásobují ten svůj izraelský trh a oni vůbec nemají povolení vývozy. A, jako a je někdo, kdo to vyváží a má povolení to vyvážet? Jo, Kanada. Kanada. A Holandsko. A Holandsko. Takže Holandsko k nám začalo vozit. No. A teďka další vlastně dodávka konopí do lékáren byla z Kanady. Aha. Která byla o něco levnější než ta holandská. Takže jako nějak se jako blízká na lepší časy, že bychom třeba s tou cenou mohli jít výhledově dolů, ale nebyl to nějaký jako zásadní rozdíl. A prostě furt se ta cena tohle konopí z lékárny pohybuje podobně nebo spíš dráž, než je cena konopí na černým trhu. Dobře, a kupuje to teda někdo v těch lékárnách? Jo. Jo. Kupujou to pacienti, kterým to asi nejvíc konopí předepsal tady doktor Hřib z nemocnice u svaté Anny v Brně. To je doktor, který se tím zabývá tak nějak jako víc do hloubky. Doktor Hřib. Takový velký pán, který ale opravdu jako se že on se zabývá léčbou bolesti a on dokonce teďka bude otvírat i vaporizační místnost pro své pacienty. Že tam budou pacienti moc docházet do nemocnice a budou tam moc užívat a vaporizovat, aby se snižovali. A řekni, co je vaporizovat? To je nějaký dýchání? Vaporizace je takové jakoby zdravé inhalování těch účinných látek v tom konopí, těch terpenů a kanabinů. Pod lékařským dozorem u Hřiba. V té nemocnici u svaté Anny to bude pod lékařským dozorem. Se líbí, že to je svatá Anna. A co teda nejlíp se tím léčí? Na bolest všeho druhu? Bolest. Roztroušená skleróza pomáhá? Pomáhá to vlastně, povoluje to křeče, takže i nějaké formy epilepsie. Zelený zákal, protože to snižuje nitrooční tlak. Mm-hmm. I taková, dost to lidem pomáhá takový, co mají ty třesy, třeba jako Parkinsona nebo Alzheimera. Mm-hmm. Potom nauza se tím hodně nechutenství řeší, třeba to podporuje chuť v jídlu, tak se to používá třeba jako doplňková léčba při chemoterapii, kde jako hodně lidí trpí nauzou. Mm-hmm. A vlastně nemůžou přijímat potravu, že jo, pak ještě to tělo ozářený. Nemůžu. Takže těch lidí je hodně, kteří by to mohli. Ten potenciál je obrovský. Jako i cukrovkáři, jako, on se snižuje jako cukr v krvi, jako to konopí. Takže jako, ten potenciál je obrovský, jo, ale prostě ta vůle, řekla bych, té lékařské obce, která prostě z takového toho klasického pojetí té medicíny u toho konopí musí přijít k takové víc, jako, řekněme, personifikované léčbě, která není úplně běžná v té medicíně, že by jako se toho pacienta ptali. Jako někdo se ti neptá po paralenu, jak ti bylo, že jo? Prostě. Ne? Jako, zabrali ti ty dva prášky, nebo ne? Já nevím vůbec léky, jak no, já nevím, tak se jako neptají se prostě ty doktoři, jako jo, oni... To vypadá, že potřebujete dávku, protože... No to byla jasná křeč. Jo, takže jako těch když jsme řešili ten zákon o léčebném konopí, v tom roce 2011-2012, tak jsme oslovili všechny pacientské organizace, které teda jsou v České republice, zastupují práva pacientů a zeptali jsme se jich, jestli teda chtějí, aby pro jejich pacienty na jejich jako diagnozy bylo to konopí dostupné. No a? No a ty, které se ozvali, že by to chtěli, tak ty se teda ty diagnozy a ty specializace lékařské se prostě zapsaly do toho zákona, že na tyhle ty diagnozy, na tyhle ty a tyhle ty specialisti budou to konopí moc předepisovat. A tamto ta pojišťovna by hradila? Tamto ta pojišťovna by hradila, kdyby teda byla vůle u té pojišťovny to hradit. Ona to nemusí hradit? Ona to nemusí hradit. No. Ona by se musela nějakým způsobem rozhodnout, že to bude hradit. Mm-hmm. Nebo by to musel nějakým způsobem nařídnout. Musel by být ze zhora ta poptávka teda. No, buď ze zhora nebo ze zdola, nebo odkud teda? No,
buď ze zhora nebo ze spoda. A nebo buď jakoby přes tu individuální léčbu, že ty se jakoby poptáš a oni rozhodnou, anebo prostě stát na řídí. A ten stalo se ani jedno. Jasný. Stát a jako ještě mi řekni způsoby užití. Takže nějakým inhalováním. Takže inhalování, jo, kouření vynecháme, prosím vás, jo. Asi jako nikomu nebudete, kdo je nemocnej. Říkat, ať něco jakoby vdechuje, jaký karcinogeny do plic, že jo, to asi jako není úplně dobrý nápad. I když se ta Martina jako tý nejlíp funguje jako kouření zrovna. Kavková. No kavková je takhle. Ta kavková se taky pokužuje. Proto jí to asi nechtějí hradit, ale jestli ona si takhle pokužuje. To je zajímavá myšlenka, ale to v tom odhodnění co kdyby to, nebylo. Jako. Co kdyby to v tím vaporizérem jako inhalovala? To může. No tak to už by mohli hradit? Tam oni to zdůvodňovali, že ona ještě nevyčerpala všechny dostupné léky prostě. No to se jí nemůže povíst do smrti. A mě už je dávno vyčerpala, zkusila, ale mi to zabilo, tak jako, aby tím procházela po tom, co jako, já nevím, 7 let už pravidelně užívá. Bude potížistka ta kavková, já to cítím. Takže vdechování? Vdechování, inhalace, čípky. Čípky? Rektum, já rozumím, vaginální, čipky. Taky čipky. Vaginální? Vaginální. To není pro mě. To. Potom to. To nějaký krémy, jakože lokální. Jasný. Nějaký kapky? Kapky určitě. A injekce? Injekce zatím ještě ne. Ono to konopí, ty kanabinoidy, nejsou rozpustní ve vodě. Oni jsou rozpustní jenom v tucích a v alkoholu. Mm-hmm. Takže by se to jako píchlo do toho. By se to jako rozpustilo. Do tukovýho podloží. To ještě někdo musí zapracovat. Jako. Jo. Oni ty aplikace nejsou úplně jako ještě. Jako jsou kapsle, třeba ten pan Hřib, úplně prvního nějaký jakoby, recept pro lékárnu byl vyrobit konopnou čokoládu. Jako, a že jako... Na předpis? No, jako doktor může jako cokoliv napsat na recept, prosím, ale ta lékárna to musí vyrobit. To opravdu? No, bo to jsou doktoři, jako. A tak jako on si vymyslel čokoládu a potom teda, jako aby to neměl tak složitý, tak jim vymyslel recept, že to dávají do nějakých tobolek. To jo, já jsem po ně uviděl ty hřibové recepty. Konopná šunka. Paštika z konopí, konopná čokoláda, takže by to jel takhle. To by bylo dobrý. No a teď v té lékárně, tam by byla blažená taková parta. Ale je to zajímavá myšlenka, protože vlastně v Americe třeba je velký trh z edibles. Jo. V Americe je konopí legální, asi ve 44 státech jako to léčebný a hodně tam frčí i edibles, jako vlastně potraviny jako s nějakým obsahem kanabinoidů. Ať CBD nebo THC. A to vlastně taky jako svým způsobem používají pacienti, vlastně, aby do sebe dostali nějakou, jakože i přes to jídlo jako je možné do sebe dostat nějakou dávku. Dobrý, takže to jsou tak ty způsoby, to mě ještě zajímalo. Vy jste měla další z svých otázek? Ano. Pardon, že úplně přesně nevím, kde jste, ale tak jsem... Já tady mám spoustu otazníčků, tak k nějakému dojdu. Vy máte to zapsáno? Ano, já nemám tak... Ani přišla k tím. Jasný. Tak možná vy jste zmínila, že je tady jako špatně nastavený systém a chybí regulace. Je to takový puzzle, tak těch otázek možná bude víc. Jak by teda měl ten systém být nastaven a jaký ty složky teda státní by se na tom měly podílet? Já se nevím. Od stolu tady. Tak. No. Pokud, jakoby, mně se teda třeba zdá z toho, co vy jste řekla, co jakoby já můžu... znemožňuje vývoz, protože vývoz není zakázán, tak by měl být umožněn a kdo by ho měl umožnit, by měl být ten... Měl by se změnit zákon, který vlastně jako řeší léčební konopí, kde chybí, že je možný vývoz a potom by to musel, a potom už by to ten inspektorát začal řešit. Ono to tam jenom chybí? Chybí to tam napsané. Aha. A bylo to v návrhu? To nevíš? To už teďka... Mě by to jenom zajímalo, jestli to zmizelo, nebo... No, někde to tam nějak, to tam zmizelo, no. A, takže to je jakoby věc, která se dá celkem jako řešit a my jako řešíme určitě s úředníkama. Protože to je taková... A my znamená kdo?
No, jako KOPAC, ta naše pacientská organizace. Jo. A potom, jak by měl ten systém vypadat? No, já si myslím, že ta státní agentura pro konopnou léčbu by určitě měla být víc jako samostatná, neměla by být pod tím... SAKL by neměl být pod SÚKLem. Tak. To je první věc. Jo. A jak se to může udělat? No, to asi bude muset být nějaký jako rozhodnutí ministra, nebo nevím. A to je zase z nějakého zákona, nebo proč je SAKL pod SÚKLem? Bo tak ze zvyku vzniklo? To tak jako vzniklo, protože jsem myslel, že to bude jako jednodušší a nevěděl si, že jako tam budou takový jako problematický body, jakože vlastně... Protože SAKL kontroluje distribuci léčiv a SÚKL kontroluje distribuci léčiv a SAKL distribuuje. No. No, takže a teď tady vlastně už potom teda ten SAKL kontroluje, ten SÚKL kontroluje SAKL, ale vlastně jsou jeden orgán, chápeš, takže jako tady ruka ruku myje a vlastně nikdo nic... No a tím pádem by to mohli celý povolit, ne? No to by museli tam sedět asi úplně jiný lidi. Takže je problém v těch lidech nebo v tom... No i ta jako vůle vůbec těch lidí, víš, ono jako ty lidi mají jakoby problém vůbec s tím konopím, jako že si myslí, že to jako, že si to, že... ty pacienti to třeba budou jako prodávat na černý trh, chápeš? A není to tím, že ty léky normální, z nich mají víc peněz? Všichni. Že nechtějí jako vlastně distribuovat konopí, ze kterého tolik mít nebudou? To je jediný zádrhel? Tak jako že by ten SÚKL měl něco z toho, že distribuje ty léky? To je státní agentura, jako... No, ale já si myslím, že peníze právě i lékaři, že lékař nemá tendenci jako doporučovat něco, co vlastně jakoby funguje, ale něco, z čeho má peníze. No, tak to je obecný problém jako medicíny, to bych jako, to prostě existují dobrý lékaři a špatný lékaři, jako a dobrý lékaři vám vždycky předpíšou to, co je pro vás dobrý, a špatný vám předpíšou to, co jim řekla firma, jo. To si nemyslím, že je problém jako medicíny, to je problém v lidech, jako, to bych nějak tady jako... Že bychom jako začali jako všechny třeba... doktory házet do jednoho pytle a říkali, že prostě to děláš špatně. Bych úplně nerada. Asi ne, ale dá se předpokládat, nebo to se tak ptám, že prostě farmaceutické firmy nemají nějaký velký zájem o... Mají velký zájem o konopí. Spousta já jsem zrovna byla minulý týden. To tak, kde to vás? Ne? Na konferenci v Izraeli o léčebným konopí. A tam bylo teda spousta firm, které se zabývají léčebným konopím a vyrábí z toho léky a vyrábí z toho aplikační nějaký. Já si teda nemyslím, že farmafirmy jsou zrovna jakoby proti konopí. Jako ty v tom vidějí velkou příležitost a už se toho chopili a už to jako začínají řešit. Jako. Jo, tady spíš si myslím, že to trošku vázne na tom, na těch lékařích, tak trošku jako jejich nějakým jako nějaký snaze jako o tom se o tom něco dozvědět a dát tomu pacientovi to nejlepší, jo, a nemyslet si, že už jako jsem si všechno dozvěděl a už se jako nic dozvědět nemůžu víc. A tak to si tak jako myslím, že to s tím se tak jako hodně setkávám s těma doktorama, že nám ty pacienti volají a vlastně jako neví, za kterým tím doktorem jako my mají zajít, protože vlastně jim to nechtějí ty doktoři předepisovat, protože se bojí, mají obavy, nechtějí přijít o licenci. A proč by jako oni přišli? No tak oni nepřijdou, oni jenom mají takový nějaký jako svůj jako mentální jako postoj k tomu. Že by byli jako na očích. No jasně, no tak já mám třeba kamaráda, který je prostě jako onkolog a jako když jsme jako začínali tyhle ty aktivity kolem léčebního konopí, já jsem potřebovala nějaký svý jako kamarády, doktory přesvědčit, aby mi jako jsme měli větší podporu těch lékařů pro to, co děláme, tak on mi jako řekl, hele, já prostě, je to jako vlastně úplně, jako já tomu rozumím, já konopí, jako s konopím nemám problém, ale já prostě nechci tady být za někoho, kdo tady bude prosazovat prostě nějakou jako látku na hraně, aby prostě si mě potom hodili do nějakého jako špatného pytle a prostě přišel jsem tady na nějakou reputaci, kterou jsem si tady prostě 20 let. A nešlo by to navlíknout jako nějaký výzkum? Tak ještě jako, s grantem? Jo, jako tak výzkumy, ale taky víš, kolik stojí výzkumy jako v medicíně? Já nevím, kolik stojí výzkumy. No, tak klinický výzkum, to je spousta peněz. Jako. Jo, ta medicína, a kdyby na to byl grant? No, tak to se řeší, to se řeší. A dělá to někdo? Už to dělá, ICCI už dělá klinický výzkum. Ne? Jo, jo. No, já jsem tím myslel, že by ti lékaři jaksi se cítili jistěji, kdyby to bylo označeno jako výzkum
a dobrovolníci z řad pacientů, to se tak přece dělává, že zkoušejí nějaký takový jako léky na sobě, aby se vyzkoušelo, jak to vlastně funguje a jestli to placebo je teda pořád silnější než ten lék, nebo už ne. Já tady mám teda skoro úplnosti jednoho lékaře z toho našeho institutu, tak kdybych chtěl něco dodat, tak ti klidně dám slovo, Pavle. Máte chuť něco říct? Dobrý večer. Pojďte sem k nám, jestli. Děkuji. Pojďte, přijměte místo, tam tě židli. Pojďte se posadit. Se ta debata tak jako rozvláčená do sféry. Já jsem farmář, já mám vystudovanou zemědělskou školu, jo. Takže se mi teď ptáte na léčbu, já úplně nejsem lékař. Pane doktore, vítejte. Dobrý den. Máme doktora. Tak jak to tak posloucháte, co teďka vy cítíte, že by bylo potřeba k tomu dodat? Možná to, že medicína má spoustu dobrých důvodů, proč při zavádění nových metod je ultrakonzervativní. Mm-hmm. Ale zrovna v případě konopí to vytváří naprosto kafkovské situace, protože se jí nedaří do toho aktuálně nastaveného regulačního prostředí, který po různých zkušenostech třeba z 70. 80. let, kdy se tak jako obecně mělo za to, že teď už ta věda všechno popíše a dokážeme to dostat na ty prvočinitele a popsat tu složitou realitu těmi jednoduchými principy nebo těmi konkrétními účinnými látkami, tak se nám ve stárnoucí společnosti tady ten optimismus začíná vracet jak bumerang a ukazuje se, že vlastně na, že když si vezmeme dnes těch pět nemocí, které vytváří největší tlak na ty pečovatelské systémy, ono dneska už nejde jenom o zdravotnictví, ale čím dál víc o systém sociálních služeb, protože se ukazuje, že celá řada civilizačních nemocí vlastně nemá vůbec řešení v nějaké té takzvané technicistní medicíně. Ať už tedy ve smyslu, že vezmeme z přírody, že nějaké komplexní byliny, najdeme, co v nich účinkuje a to následně začneme syntetizovat a v těch pilulkách rozdávat do světa, anebo i v různé operativě a tím, kam jsme se dostali třeba dnes se vlastně úplně obrací to, co zvládá chirurgie versus interna, tak jak vždycky u těch akutních stavů, že jo, jsme měli za to, že chirurgie je ta, kde se řeší a na té interně se tak jako pečuje a konzervativně, tak díky rozvoji endoskopických operačních metod dneska internisti zvládnou odoperovat mnohem složitější stavy, které dokonce jsou třeba i kontraindikovány nejenom pro chirurgickou operaci, ale i třeba i takovýto klasický palpační vyšetření, který známe že od praktického lékaře, jak nám provmatává břicho, tak tohodle pacienta, kterýmu se občas říká porcelánový, protože prostě se na něj nesmí fakt ani šáhnout, aby se typicky třeba akutní zánět slinivky břiší je tímhle stavem, tak endoskopisti dneska dokáží tou svojí operativou těmi endoskopy se dostat mnohem lépe a díky tomu mini-invazivnímu přístupu vlastně řešit to, co jsme zatím řešit neuměli. A stárnoucí společnost klade na zdravotní systémy nároky, které uvidíme, jak se podaří zvládat. Každopádně právě rozvoj léčebných metod s využitím konopí dává velkou šanci, že celou řadu těch stavů bychom byli schopni řešit vlastně často jen tím, když by se pacientům přidalo trošku těch ať už kanabinoidů, anebo těch dalších nutričně bohatých látek z konopí do stravy. A často k tomu znovu nalezení té ztracené rovnováhy, to jsou právě poznatky právě doktora Hřiba, to také potvrzují z té klinické praxe u nás, to, co se opakuje všude možně po světě, že často těm lidem stačí skutečně minimální objemy toho konopí. Takže jak tady Hanka mluvila o tom, že by se to pojišťovnám zřejmě vyplatilo hradit, tak to v podstatě o tom dnes nikdo moc nepochybuje, kdo se zabývá nějakou farmakoekonomikou. Tam, kde to naráží, tak je to, že prostě ty pojišťovny mají zase vytvořený nějaký procesy, ve kterých prostě dokud to nemáme takto doloženo, my se tím nebudeme vůbec zabývat. Ale tam pak nastupuje, ať už to poptávka zhora nebo zdola. Otázka je, co přijde dřív, ale já doufám, že
tak jako i v jiných zemích se to u nás bude potkávat na nějakém rozumném zlatém středu, tak aby skutečně to konopí bylo dostupné všem potřebným. Prostě vaše zkušenost jako lékaře s tím je spíš dobrá teda. Můžete podstatě, sledovat, že to nějak funguje, účinkuje? Tak to samozřejmě nejenom já, to v historii je zopakováno tisícekrát. A kde vy teda vidíte tu, jakoby, tu brzdu, nebo tu, proč to je to zneprůchodnění? Obecně každý systém se brání změně, protože změna je ohrožení. Tady se, řekněme, 100 let fixoval systém vývoje léčiv, který se postavil na tom, že najdeme tu jednu účinnou molekulu, tu si následně prostě někdo zapatentuje, ale díky tomu známe přesné složení toho léčiva. Mm-hmm. Respektive jsme schopni ho určit v podstatě na 100% chemicky. No a ty regulátoři, ty autority postupně se... No, mohli bychom spekulovat, zda to bylo prostě díky tomu, že se jim to dobře systematizovalo, nebo jak moc tomu ten farma průmysl nahrával, aby prostě se postupně z toho, z té možnosti registrovat nějaké hromadně vyráběné léčivo, vyřazovali jakékoliv komplexnější směsi bioaktivních látek. A u konopí je to ještě trošku komplikovanější v tom, že my v tuto chvíli nevíme, kolik těch chemických látek ještě ani není chemicky popsáno. Třeba v těch preklinických výzkumech, které děláme z VŠHT, tak se nám ukazují už i ty látky, které zatím nemají chemický název, že my jim nemůžeme říct, co to je, my vidíme jenom, jaké mají přibližné počty molekul, z kterých jsou složeny, nicméně dávají prostě o sobě jaký specifický signál, díky tomu můžeme v jiném vzorku poznat, že ta látka je tam také přítomná, tak se nám ukazuje, že některé z nich jsou jenom v té sativě, jiné zase jenom v indice, a pak je ještě část látek, které se tak jako zatím pro nás nahodile, protože nemáme ještě dostatek dat, aby jsme to dokázali nějak rozklíčovat, tak se objevují v obou druzích. A počet těchto látek se odhaduje někde mezi 10-30%. Tudíž vejít se do těch aktuálních registračních kritérií na to, aby prostě to léčivo mohlo jít plynule, a tady je nutno dodat, že i ta moderní léčiva, že průměrný čas od toho, kdy ta látka je otestována v té preklinice, že se teda ví, že zřejmě toho člověka jako primárně nezabije, tak to trvá dalších 10 let, než se to léčivo vůbec dostane, že jo, do plošného nasazení. Takže tady tak jsme, kolik ještě, 7? My jsme možná jenom několik měsíců od toho, kdy se, tady otázka je, jak se zase různá škatula, ta hejbejlte se posunou na patřičných místech, protože léčebné konopí jako takové je zde registrováno, co by léčivá látka pro ten takzvaný magistraliter přípravu léčiva, kdy lékař předepíše lékárníkovi, co má z těch registrovaných účinných látek vydat pacientovi za tu finální léčivou formu. Takže my tady nemusíme to léčebné konopí registrovat. Vlastně, když jste se tady bavili o těch bariérách, tak se mi připomíná jedna, která tady nezazněla, a to je elektronický recept. Protože v době, kdy ten zákon byl schvalován, tak první povinnost 100% používání elektronického receptu byla od roku 2014, pak byla o 2 roky odložena na 16, následně byla o další 2 roky odložena na 18. Teď si taky pokoušeli odkládat, ale ono už to nejde, dá se jenom 2x odložit účinnost, takže by to znamenalo ten zákon schválit znova, na to zase, aby jim zase vypadla spousta jiných věcí, které byly jeho součástí. Nicméně, i když vlastně od 1.1.2018 je každý lékař, který vydá papírový recept v pokutě 2 milionů, byť tam došlo teď nějaký výjimce, že když napíše, že ze závažných technických důvodů, tak je prostě v riziku de facto likvidační pokuty, no a přesto v tuto chvíli stále kolem 3000 lékařů ani neoddrželo ty login údaje, ty přihlašovací hesla, aby vůbec mohli ten elektronický recept vydat. A máme konec března.
A to se o tom vědělo 4 roky dopředu, ještě dodám, jo, že ten kritický moment přijde. Sukl. Takže já byla na pramení. A jsme zpátky na Vinohradech. Ono to tak jako zní, opravdu by se řeklo skoro jako bláznivě. Je to Kafkovský. Ten... Kolegové z ciziny, kteří... Já myslím, že Kafka, kdyby dneska žil, že by vlastně žasnul, že to, co on si tak jako, to, co on vycitoval tou svojí velmi velkou jaksi schopností senzitivní, jak se to krásně zrealizovalo. Jestli vlastně to nejsou milovníci Kafky, ti, kteří to takhle jako realizují, inspirováni tím dílem France Kafky, mám pocit, že jsme se dostali do nějaký, pod nějakou kafkovskou kliku. Jako takovou. Že jo, ono to tak je. My už o tom v chvíli spekulujeme. Že jo. To není úplně náhoda. Ale nutno dodat, že ono, když bychom se takhle rozběhli po světě, tak i v těch zemích, které, že byl tady zmiňován třeba Izrael, kdy skutečně skvěle ta dostupnost, nebo skvěle, ta dostupnost těm pacientům funguje, taky to má své pro a proti, ale tam prochází zase jako jinou kafkovskou fází toho vývoje dostupnosti léčebného konopí. A to je to, že oni vlastně se rozhodli, že aby mohli vyvážet, někdy před 3-4 rokama, kdy ten tlak těch pěstitelů sílil, tak samozřejmě by mohli dovážet do Evropy, co by nejzajímavějšího a nejbližšího trhu pro ně, tak si vytvořili, tak ty pěstitele, ty jejich licence, to zásobování těch pacientů, po nich začali vyžadovat takzvanou good manufacturing practice, což je takový běžně používaný systém pro výrobu celé řady specifických nebo nějak sofistikovanějších produktů. A řada těch pěstitelů do toho investovala, ono je to poměrně velké cvičení, protože musíte všechno sepsat, kontrolovat, nastavit mechanismy, co se děje, když něco neběží dobře, což u toho konopí může být v podstatě neustále. A když ty pěstitelé tady na to přešli, tak proběhla teď s novou americkou administrativou nějaká zákulisní dohoda, o které se velmi spekuluje. Každopádně ten výstup je, že izraelský premiér si před měsícem ohlásil, že na přání Trumpovy administrativy Izrael tedy nebude vyvážet. Takže ty mají teď úplně udělaný nádherný, jako aby mohli dodávat do evropských lékáren. Já vám řeknu, vlastně začínám, zase to nejde. Já začínám chápat, o co jde. V podstatě jde o to, že ten systém testuje ty pěstitele, zda jsou opravdu tak blažený. Když si to vydržej. Ano. On vlastně testuje, zda ta jejich blaženost, jako čím až bude narušena. Tak jestli to není jenom nějaká póza. Ano. Když si to myslí vážně. A problém těch pěstitelů je, že oni jsou vlastně blažený, takže nemají v sobě takovou tu páru, že by se do toho pouštěli tak jako zhostra. Uvidíme, jestli už náhodou třeba v Izraeli nenarazili na ten strop, tam to vypadá, že ty, co prošli tím velkým cvičením a stálo je to, jsou milionové náklady, často v dolarech, tak tam jsou nějaké první indicie, že budou žalovat izraelský stát a prostě chtít tu ušlou investici nebo prostě náhradu škody, kterou jim to způsobí. Tam je důležité ještě zmínit u toho Izraele, že oni tím, že mají jako neomezený vlastně výdej, že si jakoby ten pacient může vzít, kolik potřebuje, tak oni dost často vlastně jsou na hranici nebo i pod hranicí ekonomiky. Že jako mají spoustu pacientů, jako distribují prostě spoustě pacientům, s kterými dělají třeba klinické studie a na tom třeba potom jako, jo, dělají nějaké jako peníze, ale vlastně na tom pěstování a distribuci toho konopí dost často prodělávají. Jak to? No, protože prostě ten pacient má zaplacenou nějakou taxu, kterou oni od státu dostanou, ale ten pacient si dost často veme víc toho konopí, než je stojí. A to nikdo nezaplatí? Ne. Ne. Aha, jo, takhle. Protože aby byli v souladu s konvencí, jo, takhle, to dotujou teda ti pěstitelé. Tak vlastně oficiálně ten pacient neplatí za to konopí, protože se ho nevyzvedává v lékárně, ale dostává ho od těch speciálních výden. A on vlastně platí za to pouze, že je zařazen do toho programu. Ta platba nemá žádnou souvislost s tím objemem, ale v rámci toho programu
ty výdejny a ty producenti jsou povinováni mu poskytnout to, co on požaduje. Tady se děje velice zajímavý efekt, že tam musí být něco začarovaného, protože čím víc do toho nahlížíme, tím méně je to srozumitelné. Mm-hmm. Čím se díváme jako podrobněji na tu situaci, tak vlastně začíná se to být hodně jako zvláštní. To konopí je natolik unikátní bylinou, že ty stávající systémy se jako z mnoha stran, a to nejenom, aby jsme byli ve zdravotnictví, že, ale průmysl, to bychom mohli taky vykládat, jak si s tím neumějí, že vlastně vlákno jo, ale že jakmile trochu květ, tak už to už zase jako je problém, že to je furt jedna ta samá kytka, že to jako na tom poli s tím nic neuděláte. Tam je problém v tom, že jako ono se vlastně povolilo, zakázalo se konopí, ale v té stejné konvenci se řeklo, může se pěstovat pro léčební využití a může se pěstovat pro průmysl. Mm-hmm. Ale v podstatě už se neúplně dokonale vytvořil celý ten systém toho, jak teda má fungovat to léčební konopí a jak má fungovat to technický konopí. Jo? A ve spoustě jako zákonech je v podstatě odkaz na to, že konopí je zakázaný, tečka. Jo? Ale už tam není jako napsaný, jestli jako se myslí to konopí technický nebo to konopí léčebný. Jo? Takže myslí se jenom konopí prostě. Jo? Ve spoustě jako takže zákonů. Takže se tomu dal nějaký jiný název. Takže já, když ti třeba řeknu, no, nebo se tam potom řeší už to THC, jo? Jako my máme třeba v kosmetice, máme, že žádná kosmetika nesmí obsahovat THC, jo? Takže v podstatě, protože THC je ve skupině zakázaných látek, stejně jako heroin, bez léčebního účinku prostě, jo? Takže je to tvrdá droga v podstatě, to THC, jo? A tvrdý drogy se nesmí používat ani v potravinách, ani v kosmetice, jo? A už jako nikdo vlastně, ale už jako neřekl třeba za posledních jako x let, že když se táto konopí tak jako dostávám do té medicíny a jako do té léčby, že by se to třeba nějak přehodnotilo. To se zatím nestalo. Jo? Mm-hmm. Že to konopí je furt v té nejtvrdší skupině. Ale můžu teda, pardon, protože jste říkala, že to se jim konečně, ale nezakázala nikdy konopí pro léčebné účely, tak ne. Jak to, že se to dostává? Ona o tom vůbec nemluví, o konvenci. O léčbě, Klanko. Konvence mluví o tom, že jestli se pěstuje konopí na list anebo na pryskyřici a ten stát to povolí, tak v tu chvíli musí zřídit agenturu. A to se nikde neděje. Izrael zřídil k agenturu teďka ke své škodě a dneska už ani to, Hanuš mi říkal, že ani ty odrůdy, jak zpovídala, nemají a můžou dávat už jenom 12 odrůd. To není problém. Já jsem tam fakt teďka duše nebyla a ty lidi pěstují jako tolik odrůd. Že chtějí to zredukovat na 12 odrůd. Já jsem se omluvila s pěstitelama, ty se furt pěstují jakoby kolik odrůd potřebují. Ale ty konvence opravdu umožňují jako pěstování pro léčbu, to jako je tam napsaný. A umožňují i pěstování pro technické využití, ale už já na to narážím v rámci nějakého lobbingu, který dělám tady na té půdě Commission of Narcotic Drugs C&D, která řeší prostě celosvětový zákaz drog, tak tam se mi snažím vysvětlit, že jsou státy ve světě, kde prostě jste za konopní semínko, který je prostě, si tady řekli, že jo, velice zdravá potravina, super potravina, tak třeba v Jižní Americe, když máte konopní semínka v kapse, tak vás zavřou. Jo? A prostě jsem potkala lidi, kteří prostě byli 3 dny ve vězení zavřený za to, že měli konopní semínka u sebe. A takovýhle zemí je jako víc než jedna, jo, na světě. Prostě protože je to konopí, tečka, jo. Já jsem třeba taky byla jako zadržená na hranicích s Německem. Švýcarsko-německá hranice mě zadržela na 3 dny, protože jsem převážela konopní osivo ze Švýcarska, z Itálie přes Švýcarsko do Německa. Zadrželi mě tam, nechtěli mě pustit, drželi mě tam prostě asi 12 hodin, prostě hrozný jako problém, že převážím jako nějaký narkotika. To byl konopní osiva, no mé oštítkovaný a to je jenom proto, že prostě ty úředníci jako neví, co. Jo, minule mi zabavili konopnej barel konopního oleje, že tam stračili nějakou jako pipetu a nějaký ppm THC tam bylo. Jo, to jsou jakoby věci, které si myslím, že ty úředníci moc jako neví vlastně a tím, že to THC v té skupině zakázaných látek jedna jako heroin,
tak oni to prostě tak jako vyhodnotí a jako, že to je prostě jako velký problém, ale přitom to takový problém není, že jo. Tak THC není, nemá prostě latentní dávku, nemá nějakou vysokou toxicitu, prostě jako nikdy na předávkování nikdo neumřel prostě, ale přesto se k tomu přistupuje, jako by to bylo jako strašně nebezpečné. A třeba tato naprosto unikátní vlastnost toho bioaktivního komplexu vytváří celou řadu praktických problémů při klinickém využití, protože všechny ostatní látky mají ať už svoji toxickou nebo smrtelnou dávku. A když chcete třeba modelovat dávkování, jak teda těm daným pacientům, tak ty modely neumějí pracovat s tím, že něco nemá smrtelnou dávku. Další problém, jako, já to chápu. No tak jako vnímám, že konopí je vlastně jakási bytost, velmi zvláštní, něco velmi přátelské člověku, to tak vypadá, že ho to teda nezabíjí. Člověk má v těle tedy ty receptory, které jsou na to nachystané. Takže to patrně nějak jako k nám patří, jako bytostně, že jo? Zdá se. Tedy. Určitě. A my nějak nedovedeme určitým způsobem nějakou metodou strachu nebo přes nějakou hranici strachu nebo obav vlastně jakoby nedovolíme. Je to úplně stejné, jako když vychováváme děti, že jo, je to pořád ten samý problém, že jakoby, kdyby to mělo projevit tu úplnou sílu svojí, tak to radši ne. Tak se to nějak, jakoby, všechno se to musí jakoby regulovat, aby se to nějak jako nezvrhlo, aby to dítě neběželo příliš rychle, neskákalo z příliš velké výšky. Tak jo. Oni moc dobře věděli, proč ho tenkrát zakázali, jako to konopí. To jako bylo účelová věc, to konopí se nezakázalo, protože tam bylo THC a že bylo psychoaktivní. Ten zákaz toho konopí v těch 30. letech v Americe, to bylo čistě jako průmyslová lobby. Jo. A tam to začalo všecko. Jo. Tak to jako není to je, a hlavně vlastně ten zákaz toho konopí vůbec neměl jako nějaký jako vědecký podklad. Jo. Až dneska vlastně se řeší na půdě WHO, Světové zdravotní organizace, která byla, dokážu si představit i říct, že jako fakt jako aktivistama nebo prostě tlakem jako celého světa všech států, který prostě legalizují léčebný konopí, byla dokopaná k tomu, aby prostě udělala jako cannabis review dokument, prostě nějaký jako nějakou revizi toho, proč teda konopí je zakázaný, jestli by se třeba nemělo nějak jako přehodnotit. Jaké jsou jeho vlastnosti v léčbě, když teda ty rizika. Protože konopí je zařazený ve škatulce, že nemá žádný léčebný, vůbec nic neléčí, nikdy nic neléčilo, nebude léčit, prostě bez léčebných efektů, jo. Kde, v jaký škatulce? No, v škatulce těch mezinárodních umluv o drogách. Jo, je konopí, ačkoliv je povoleno zákon ho pro to léčebný účely teda pěstovat. Dokonce, no tak, ono se medicíně používá spousta vysoce toxických látek, třeba při narkóze, jo. Který normálně jsou člověku nebezpečný. No, ale tak když prostě si některý tím lidi, když se chtějí za sebe vraždit, tak snědí prášky. No. Třeba. Dokonce a to se jim to se sehnat dá. Ano. Možná to i pojišťovna uhradila. Velmi pravděpodobně i několikrát. Ale obtížně by se někdo za sebe vraždil teda tím THC. Zatím nevíte, to, jak ne, to dneska už můžeme, ještě třeba před 15 rokama to bylo trošku složitější, protože ve vědě vy nemůžete doložit, že něco s něčím nesouvisí. Ano. Takže ten negativní důkaz prostě nelze. A díky tomu, že než Národní institut on drug abuse pro zneužívání drog ve Spojených státech, který měl leta prostě velké zadání najít tu letální dávku, aby prostě se mohlo říct tak a prostě marihuana taky zabíjí. A vzhledem k tomu, že už se to stálo dohromady za asi 20 let, co jí hledali nějakých 8 miliard dolarů a to jí nenašli, tak dnes už můžeme tvrdit, že zřejmě proto, že neexistuje. No ale jistý to není, že jo? No, to je ono. Můžeme vyhodit ještě dalších 8 miliard. Kde máte jaký jistoty, že jo, v realitě? A tak to je zajímavé, to jsem třeba ani nevěděl, to je pro mě taková novinka, velmi, velmi dobrá zpráva, zajímavá, která zase potvrzuje, že to je něco blízkého člověku. To je zajímavé.
Je to hromě zajímavý, že takový pěkný večer, blažený, může skončit totální depresí. Z takovýho jako pocitu bezmocnosti, nejasného původu. Tak možná přistupme k těm pozitivnějším. No. Kanada bude, doufejme, v březnu, v červenci. Legalizovat se novými zákony, jak léčebné, tak ale i vlastně už to volné, neregulovanou dostupnost, jinak než nějakým, tak jak máme alkohol. Ono to velmi změní v tom mezinárodním prostředí to rozložení sil, protože to bude první země G8, která k něčemu takovému přistoupila. Sice jste tady, mluvili jste tady o Spojených státech, ale tam je to federálně stále ilegální. Takže jako určitý mezinárodní komunitě, ty Spojené státy to neustále tvrdě potírají. To, že si to zlegalizovali na úrovni těch státních legislativ, je to trošku takový pokrytectví, že zároveň Spojené státy jsou tím klasickým jako podporovatelem toho mezinárodního zákazu. Ano. Takže... A nevíc marihuany legální se vyprodukuje v Americe. Dobře, no takže Kanada tady je nějaká taková, řekněme, do června a se můžeme těšit. Potom ještě v červnu přijde WHO, vlastně bude publikovat tyhle ty critical review documents, takže teďka zasedá a aktivně zpracovává expert committee pro drug dependence, to je jako, že pro drogové závislosti vlastně ten výbor expertů pod WHO, pro tu světovou zdravotní organizaci, tak teďka zpracovávají ty revize těch konopní tinktury, CBD, kanabidiol, extraktů, prostě vyjde nějaký jako dokument, který jako zhodnotí teda, jak moc je to léčivo, jak moc to je nebezpečné, jak moc je to využitelné pro léčbu. Ano. S kým spolupracujou? Z lékaři mnoho různých zemí, nebo jak je hodnotějí ty věci, nebo mají svoje vlastní? Tam probíhal velmi sofistikovaný proces výběru nezávislých odborníků a samozřejmě je to všechno strašně tajný. Zároveň... Novák je tam. Novák tam bohužel není. Ale... Zároveň on ten dokument už ve své, řekněme, nulté verzi existuje a byl právě vytvořen proto, aby cokoliv, jako aby těm, kteří budou v tom WHO, v tom tajným výběru vybráni, tak aby věděli, kde mají ty mantinely, že se asi mohou pohybovat, protože na tom se podílelo dohromady asi 50 předních expertů na tom preliminary critical review, co se dělalo před dvouma rokama. Ne, pro kanabis, no. Takže existuje k tomu, řekněme, velmi podrobná osnova. Jo, z toho mohlo být. Ale jako jestli jako po té osnově někdo jako my jsme zkoušeli zjistit jako kdo jsou ty experti a jaký je ten proces jejich jako výběru a to je jako nedobytná informace. To je jako úplně prostě. Takže my jsme tam byli v říjnu, když zasadala ta expert committee a chtěli vlastně řešilo se, jestli budou doporučovat k zákazu té komisi, Mezinárodní komisi pro drogy, kanabidiol, což je látka, která je v konopí, jeden z těch kanabidoidů, která není vůbec psychoaktivní a má takový nejširší léčebný využití. Tak naštěstí vznikl teda pre-review dokument, který jako řekl, že je to v pohodě, že vůbec se to zakazovat nemá. A i vlastně my jsme tam získali snad poprvé nějaký prostor přímo na tom zasedání toho expert committee, tam něco k tomu říct a mít tam nějaké jako stanoviska, které jsme tam prostě, jak aktivisti, tak pacienti, tak i konopný průmysl, jsme si tam jako k tomu mohli říct svý a jako ten výsledek byl dobrý a teďka bude další zasedání 4. až 8. června, že tam zase pojedeme, už je tam větší prostor, dělat tam i nějaký side events, nějaký jako
prostě nějaký program pro ty, kdo tam zasedají, takže se můžou jít podívat i někam, jako kde my uděláme nějaký seminář prostě pro ně, kde jim jakoby budeme říkat, co, o čem to celý je. Takže jsme schopni to nějak ovlivňovat, ale ovlivňování ty mezinárodní politiky je strašně komplikovaný a my jsme třeba ještě před, já nevím, 5 lety nebyli schopní ani jít vůbec na to zasedání dovnitř. Seděli jsme v těch budkách, ne schopni, kde jsou ty překlady. Nebyli jste tam jako přizváni? No, schopni jste byli? Nebyli. No, nebyli jsme tam přizváni. No, jako nešlo to, ne, že jste nebyli to. Schopni? No, ne, no, nešlo to. Já jenom nešlo, si to tak prosím. Nešlo, protože oni nás nechali jenom v těch budkách, kde jsou ty překladatelé. My jsme se tam takhle koukali na ty delegáty dolů a dneska už prostě tam můžeme s těma delegátama mluvit a přijít prostě za delegací z Indie a domluvit se s nima schůzku a říct jim prostě, jak by měli hlasovat a proč je konopí dobrý a jako jsme schopni prostě tu politiku jako ovlivňovat, ale tam prostě jsou tam delegáti celého světa a jako není úplně jednoduchý prostě se všema sejít a se všema jako nějak jako mít nějaký jako dialog o tom, jako jak by měli hlasovat, takže je možný to ovlivňovat dneska už, což jako dřív rozhodně nešlo. A taky ty země, které jako legalizují to konopí, tak jsou daleko přístupnější tomu dialogu o tom konopí, protože je to samotný zajímá. Ale jako když se to celý jako zlomí, to nikdo neví. No, jako teďka bude publikovat WHO ty critical review dokumenty a příští rok na CND, což je v březnu ve Vídni, by se mělo hlasovat nějakým způsobem o tom, co s konopím dál, protože bude nějaké doporučení od Světové zdravotní organizace. Zase jednotlivý státy, nejspíš nějaký stát přibude, který zlegalizuje léčení konopí nebo zlegalizuje rekreační užívání, takže si myslím, že se to zase nějak jakoby posune. Ten seznam těch států, který mají nějaký vstřícný vztah ke konopí, se rozroste a je prostě naděje, že se to nějakým bodě se to zlomí prostě, jo, jako je to neudržitelný i pro tu samotnou jako komisi prostě to takhle furt jako ospravedlňovat to, že vlastně oni to dělají nejlíp, to oni už prostě jako... Jasný. Takže tohle to je jako nějaká jasná vize. Má někdo otázku? Mě jakoby zajímalo, co děláte s těma 20% THC, co vám zbydou z těch chipsů. Že bych já se mohl zapojit do výzkumu a nějak jako... No co, vyrábíte ty chipsy? No, no. Že vaše konopí obsahuje 20% THC a chipsy už nemůžou. Já si dělám čaje a čaje mi prošly, čaje jsou v pohodě. Čaje mi taky chtěli stáhnout z trhu, že jsou jako nebezpeční. A já jsem jako donutila, nebo tak nějak jako jsem přesvědčila státní zdravotní ústav, že ta metodika, kterou oni měřili, vlastně to THC v tom pytliku. Takže vlastně já nikomu neříkám, aby si strčil ten čaj do úst, zalil horkou vodou a spolkl, ale že říkám, aby si vykoupil ten čaj a pak vypil ten nálev. A vlastně to konopí, jak není rozpustný ani ve vodě, tak jenom v tucích a v alkoholu, tak vlastně ten čaj jenom voda, tak tam to THC vlastně jako není. Takže v tom čaji já jsem teda díky tomu, že teda není to konopí rozpustný, nebo ty kanabinoidy nejsou rozpustný ve vodě, tak já jsem jako se vešla do těch jejich tabulek nulových, ale s těma čipsama ne. Takže ty čipsy já dělat nemůžu. Jo, tam je 42 mg na kilo. Jo, to je nějakých jako, no to je moc, no to je dávka vlastně placebo, jo, to je dávka placebo a to už je problém. To už jako... Ano? Já bych chtěla zeptat, v dnešní době povolení a na ty vaše výrobky a něco takového jako pozitivnější? Jo. Je povolený vlastně semínko, je povolený olej, olej je součástí českého lékopisu, je povolený zpracovávat stonek, je povolený zpracovávat vlákno. Takže kromě toho kvítí, který se nedostane do kosmetiky a do potravin, se z toho může dělat vlastně cokoliv. A konkrétně ty vaše výrobky, no. No, já dělám výrobky potravin, já dělám výrobky na bázi konopných semínek a čaje konopný. Přece ty jsou ve vodě. A pak dělám ještě kořenící soli a to nevím, to teďka jako tak jako nevím, jestli s těma solema vlastně. Dělám kořenící soli taky.
jakože bylinková směs prostě se solí. Bylinné kořenící soli se to jmenuje, ale to zase, už to potom záleží, jako co si tím osolíte, jo? Když si tím osolíte něco mastného, tak už to bylo. Musíte solit vodu, nefungovat. Musím napsat na ten výrobek, asi budu muset nějak ještě doplnit, že se to nesmí, jako asi se to nesmí třeba do mastných jídel. A jinak pokud to jako neznáte, tak taky se z toho dělají vlastně šaty, že jo? Tady ty kalhoty jsou konopný, jsem vám na sobě. No, já se z toho všechno, batohy tady máme. Co? Myslím, že to bude dvoje. Ty látky už jsou. Ne, to THC je v těch šťopičkách, no, mám blokách. No, pustí olej, tak to je průsob. Ono je to, my si z toho občas děláme, jo, při těch debatách s těma autoritama, jim ukazujeme výstupy z těch analytických metod, kdy jim jako říkáme, podívejte se, musíte nějak definovat tu nulu. Protože ty analytické přístroje jsou dnes na takové úrovni, že si typnu, že by jsme i v těch kalhotách něco našli. Protože prostě to bylo někde v kontaktu s konopným květem. Takže vlastně v těchto kalhotách je nebezpečný mastit si kapsu. Ano. Bacha na namaštěnou kapsu, to je jasné. Běž jí z polívku, ne, že se pocintáš. Ne, tak ono, že jo, tak to cítíme všichni, že to je úplný úlet, že jo, je to prostě bláznivá věc. Zdá se, že to je zaseklý v nějakým jako meziprostoru energetickým, takového toho tajemného něčeho, co vlastně, jakoby na jednu stranu všichni, to je jasný, že jo, všechno je jasný, a na druhou stranu, ale zároveň je jasný, že to teda takhle nepůjde. A teď se to tak jako divně houpe, že jo, podle toho, kdo se s kým sejde, jaká se sejde partička, jedna parta se zakaboní a řekne, no to v žádném případě tohleto si nemůžeme dovolit riskovat, jo. Teď vůbec nevíte, co kdo riskuje, ale oni ten pocit mají, ty jiný se usmějou blaženě a říkají klidně, to tam jako nejde. Tam ty zase mají pocit, že to teda je nezodpovědná skupina, jo, coci, a že ty doktoři, co to propagují, ty asi, pozor na vás, jo, uhví. To se naštěstí taky vyvíjí. To se taky vyvíjí? Ano. To je dobrý. Existuje odborná společnost, která se zaměřuje na konopnou léčbu. Ono totiž sice teďka ještě nepřijali do té české lékařské společnosti a purkyně, ale ne. Hlavně zřejmě proto, že zrovna probíhal ono v tom ČLSJEP, což je jako střešní organizace. ČLSJEP. Česká lékařská společnost. Jana Evangelisty Purkyně. Ona zrovna procházela redukcí těch odborných společností, protože nabopnala do té fáze, že, a teď mě možná pan profesor Sovačina opravil, ale mám pocit, že skutečně existovala, že to nebyl jenom vtip, ale že existovala odborná společnost pro chirurgii palce na ruce a odborná společnost pro chirurgii palce na noze. A ono to má spoustu dobrých odůvodnění, protože samozřejmě, když vám amputujou palec na noze, tak to je úplně jiný příběh ta rekonvalescence, než když vám amputujou palec na ruce. Nicméně z toho vnějšího pohledu a zároveň pro nějakou smysluplnou spolupráci napříč, to pochopitelně už bylo moc. Takže oni v tu dobu zrovna se redukovali asi tak o 40%, že rušili tyhle, takže jsme jako nebyli na tu první žádost přijati. Ale musím dodat, nejsme jako jediný, třeba kardiologové taky mají tu společnost mimo. Jo, no. Kardiologové. Taky nejzásadní. Oni to mají řekli z trošku jiných důvodů než my, ale... Ale mám pro vás takovou zprávu, možná dobrou, teda ne, že by to úplně s tím tak souviselo, ale líbí se mi, jak se to pořád mění. Já jsem dneska četl, že skupina vědců podrobila výzkumu lidi pod vlivem alkoholu a bez alkoholu. A k úžasu teda výsledek je, že alkohol velice pomáhá paměti a že ti lidi, kteří se učili, čím víc byli opilí, tím líp si pamatovali. Takže to je taková zase novinka, se objevila. A teď trochu nevědí, co s tím výsledkem. No ne, tak ten výsledek je takový, ono se tyž čekalo, že bude obráceně, že jo? Oni chtěli udělat výzkum a předpokládali, čím budou ty lidi jako takový opilejší, takže si nebudou nic pamatovat a chtěli to jenom prokázat. A ona ta skupina se, vyšlo to obráceně. Tam se dostáváme k dalšímu problému toho moderního výzkumu, že vlastně, když si dobře nadizajnujete hypotézu a následně metody, kterými budete potvrzovat, tak v podstatě na 95% víte, co vám vyjde. No.
A dokud vlastně někdo nedospěje, a to je dneska problém konopí a toho jeho širokého využití v medicíně, že, anebo i mimo ní, že spousta vědců, protože jsou motivováni tím být v něčem první, něco objevit, tak my už jim konopí neobjevějí. Pět let, jako říkáme, ale my jako pro tu kliniku my potřebujeme, kdybyste třeba dokázali potvrdit to, co někdo už objevil, protože dokud se to dvakrát, třikrát jako někdo nedospěje ke stejným výsledkům, tak my to nemůžeme požadovat za znalost. Jako je to hezká informace, ale vždycky musíme si být vědomi toho rizika, že dokud prostě k tomu nedospěje někdo za podobných podmínek, tak to ještě nečiní znalost. Je to pravda, co říkáte s tou hypotézou, ale zrovna si vzpomínám, že loni mluvil nějaký policista dopravní, že dělali průzkum vlivu alkoholu na řidiče a zjistili, že ty lidi líp řídějí opilí. Že za určitý hladiny alkoholu mají rychlejší reakční rychlost, intuitivně se líp rozhodujou. A ten taky tam říkal, že trochu nevědí, co s tím výzkumem teda. Že trošku ten výsledek nečekali. Takže tam ty hypotézy se úplně rozvrátily. Oni chtěli jenom prokázat opilí řidiči. Oni chtěli změřit právě, o kolik se zpomalí reakční rychlost, když ty dvě piva on má, že jo. A teď zjistili, že oni reagují rychleji, ty lidi. Líp řešejí ty dopravní situace. No, to je výborný fór. To jsem si vykutnal. To o tom informoval přímo ten policajt a jako říkal, že teda jako výsledky mají, no, ale že Že nebudem sdílet. Že snad jakoby se jednalo asi o omyl. Já jsem byla vlastně na centru psychiatrie pozvaná do takového výzkumu, který řešil právě zase užívání konopí a řízení motorových vozidel. A dělali, testovali jako rekreační uživatelé, ty, co si dá, já nevím, jednou za týden, jsem tam, a pak ty chronický uživatelé. A sledovali, jako, kdo s tím má jaký problém. A bylo to jako podstatně na celý den, nějaký ty šuflíky a tak. A tak jsem tam mezi řečí, jsem se tak toho Tomáše Pálnička, co to tam vedl, ptala, jako, jak to tak jako, už jsem tam byla tak jako ke konci, když už měl nějaký výsledky. Tak si stojí ptala, jako, jak si stojí chronici a jestli můžeme očekávat jako pozitivní nebo negativní jako výsledek celého toho výzkumu. A on říkal, hele, je to v podstatě o tom, že ty chronický, nebo ty rekreační, ty, co kouří jednou za čas, ty jsou opatrný, jo? Ty jezdí pomalej, ty jsou super opatrný, protože prostě tam mají nějaké jako nejistotu a jedou opatrně, jo? Ale je dobře, ale opatrně. No a ty chronický, ty jedou furt stejně. U těch se nic nezměnilo vůbec. Takže tam vlastně vůbec to riziko, který to taky mělo ukázat, že to bude mít nějaký negativní dopad jako na řízení motorových vozidel, nebo na řízení těch řidičů. To se tam vůbec taky neprokázalo. No. K tomu se pojí takové, se mi teď vybavila ta krásné scénky z toho areálu IKEMu, kdy, nevím, jestli znáte, že IKEM, krčka, mufloni, chodí na zelenou. Ano, takže mufloni tam pravidelně, protože to sledování bylo děláno tak, že všichni ti dobrovolníci z té studii si přinesli to svoje obvyklé, svůj obvyklý kanabis a nejprve prošli všemi těmi testy, včetně nukleární magnetické rezonance, kde se sledovalo, jak mozek reaguje, takzvaná stimulovaná NMR, kdy nám pouštěli přes zrcátka do toho tunelu různý záběry jako z dopravy a sledovalo se, jak se zapojují které části mozku. Zastřízlivá. Pak ten testovaný subjekt za doprovodu samozřejmě výzkumníka se odebral do parku, aby skonzumoval svou obvyklou dávku a následně procházel tím samým setem vyšetření, že jo, ještě za odběru krve, kdy se sledovalo, jakou aktuálně má hladinu, korelovalo s datama. Protože v IKEMu to NMR, to oddělení je dole ve sklepě, vlastně už jakoby k tomu lesu, tak vlastně jediný, kam se dalo vyjít, bylo do toho lesa, takže všichni, co tam chodili se intoxikovat, tak pravidelně měli nějaké interakce s daňky, což pochopitelně neušlo pozornosti klinického personálu, že tam už čtvrtý člověk něco kouří a hraje si tam s jelenama. A jaký byl výsledek těch
těch měření? Hanka to tady popsala tak, jak v podstatě kolegové potvrzují to, co se ukazovalo už, jak jste tady mluvil o tom policejním výzkumu, tak mi to připomnělo před asi 15 lety, tuším to teď bude, udělala podobný výzkum Evropský monitorovací středisko pro drogy a drogové závislosti, kdy na nějakým testovacím poligonu prostě vzali nějakou skupinu dobrovolníků, kteří souhlasili s tím, že postupně užijou různý typy substancí, těch jako co často v tom rekreačním settingu, ať už legálních, tak ilegálních je zneužíváno, takže krom alkoholu, konopí, tam byl nějaký kokain, amfetaminy, extáze a přesně se měřilo, jak zvládají nějakou tu opičí jízdu, nebo jak se tomu říká, že jo, tu jízdu zručnosti zastřízlivá a pak pod vlivem těch různých drog. A když vyhodnotili ty data, tak to vyšlo tak, že vlastně ano, ta hypotéza, že všechny ty drogy narušují ty ideální fungování kognitivních funkcí potřebných pro řízení motorového vozidla, tak se potvrdila až na konopí. U toho konopí to vycházelo, že jako sice ty řidiči v porovnání se střízlivým stavem udělají víc chyb, ale protože jsou konopí je v podstatě jediná psychoaktivní látka, která vám nějakým způsobem, nebo ještě jsme mohli mluvit o psychedelikách, ale ty nechme teď stranou, ty jsou velmi specifický, typu LSD, ayahuasca a podobně, tak z těch, který se nějak pravidelně konzumují, tak vlastně konopí je jediné, které nezvyšuje agresivitu a naopak má u řady jedinců spíš tendenci zvyšovat úzkost. No a to vede k tomu, že tím, že jedou pomaleji, tak když se přepočítávaly dopady těch možných chyb na možné následky, že jo, v závislosti na rychlosti a to, jak vybočili z té ideální trajektorie, no tak z toho vyšlo, že by v podstatě měla EMSDA doporučit řidičům, aby na silnice nevyjížděli, pakliže si nezakouří. A to jsou výsledky. Hejte, a řekněte mi, dělá se někdy takový průzkum, jak jsou na tom lidi pod vlivem léků různých? Samozřejmě, taky ve spoustě příbalových letáků a já teď nechci nikoho děsit, co za běžné léky užíváte, ale doporučuji opravdu si přečíst. Ono zároveň tak, jakže musíme vzít do úvahy, že řada léků, který dneska jsou na trhu, tak vlastně ty příbalové letáky a ty informace, které k ním jsou, tak se dávaly dohromady klidně před 30-40 rokama. Od té doby ty farmafirmy samozřejmě tam něco aktualizují, jako třeba různé nežádoucí účinky a tak, ale nějak zásadně tu informaci jako směrem k pacientovi moc není co, že jo? Stejně už je dost komplexní hned na tom začátku. Ale tím, jak samozřejmě motorismus se za tu dobu, že jo, rozvinul až do toho, kdy pomalu je sám proti sobě, tak samozřejmě řada těch firem si tam tu a tam prostě přidá nějakou větičku, jakože a neřiďte. No a pak samozřejmě, když způsobíte nějakou dopravní nehodu, tak oni dneska to rutině nedělají, ty toxikologie, ale prostě jeden nikdy neví, že jo, co to má. U celý řady léků, který vlastně máme za to, že jako nejsou nějak psychoaktivní, tak když člověk opravdu zapátrá v tom příbalovém letáku a rozloží tu harmoniku, tak tam někde najdete, že se třeba nedoporučuje. Takže to radši nečíst. Někdy je to lepší, protože zároveň, když si to pak protože takhle příbalový leták, my si často jako lajci myslíme, že on má sloužit proto, aby nás informoval o tom léčivu. Tak on chrání tu firmu. A on primárně chrání tu firmu, přesně tak. Ano. To jste tam měl kontraindikaci, člověče. My jsme to tam napsali. Snad si to přečtu tím drobným písmem. Vemu si lupu a jedu. No, to je krásný, no. Takže vlastně se dostáváme tak jako jednoduše k tomu, že hold o to, že existují tolerované věci a netolerované. A ty tolerované mají vlastně účinky někdy i horší než ty netolerované, ale na to jsme tak nějak jako zvyklí. A to už jakoby ten alkohol asi nezakážem zase, že jo, tak úplně. Ale to bychom neměli daně. A to nemůže. No ne, tak víc, on taky jsou ty lidi potom líp se učej. A říděj. A líp říděj. No. Takže to asi, tak je to taková ta vlastně zvláštní hra myšlenek, kterým věříme nebo nevěříme, na který jako spoléháme nebo nespoléháme. A je to ta zvláštní hra lidské bytosti a myšlenkových systémů. Je to krásně na tom konopí vidět.
Má někdo otázku? Já bych se chtěla zeptat. Ano. Ale vrátím se trošičku zpátky k tomu použití. Já jsem slyšela produktu, který se jmenuje Fénixovy slzy. Mě by zajímalo, co to je, k čemu se to používá a jestli to taky produkt nebo forma, pro kterou si vlastně můžete přijít do té lékárny. A, pro Fénixovy slzy si zatím do lékárny dojít v Čechách nemůžete. Takhle zároveň... můžete, ale nedostanete. Já jsem právě chtěl dodat, že zároveň, když by vám lékař předepsal konopný extrakt, tak by jej měla, a tam se teď dostáváme asi k tomu, že nikdo neví, jak ten sakl na to vlastně zareaguje, až k tomu konečně dojde. Ono se mělo za to, že on bude ten, kdo těm lékárnám pomůže s tou správnou lékárenskou praxí, jak pracovat s tím rostlinným konopím, aby lékaři mohli předepisovat nějaké pokročilejší lékové formy a nejenom vlastně ten rostlinný materiál. Jedná se v podstatě o vysoce koncentrovaný extrakt z konopných květů, respektive takže té konopné pryskyřice. Ideálně by měl obsahovat prostě vysoké procento THC, až třeba někde přes 90%. Problém s ním je ten, že celá řada těch produktů, které se nabízí v té nějaké, řekněme, šedé zóně, tak že vy tam nikdy nemáte štempel kvality. A jsou už taky popsány řady případů, kdy prostě pacienti platili poměrně horentní sumy v podstatě za falešnou naději, protože prostě reálně to, co dostali oni do ruky, nemělo nic společného s tím, co ideálně by ty Fénixovy slzy měly obsahovat. Já si to můžu doplnit, tam hodně záleží, ty Fénixovy slzy se dají dělat jako různou formou extrakce, buď etanolem, alkoholem nebo CO2, superkritickou extrakcí, nebo nějakým butanem, prostě jsou tam různá extrakční činidla, nebo benzínem. Každý to extrakční činidlo zanechává nějaký solvent v tom extraktu, jo. Takže většinou se ty extrakty ještě musí nějakým způsobem dočišťovat. Separují se z toho vosky, separují se z toho různý chlorofily, prostě všechny ty pomocné látky, všechny ty látky, prostě vytáhnete z té kytky prostě s takovou směs vosků, terpenů, kanabinoidů, flavonoidů, všeho možného, a vy to pak ještě musíte přečistit, než to dáváte jakoby lidem, no, mělo by to tak být. No a jak teda tenhle ten konečný produkt pomáhá léčit nějaký konkrétní nemoci, například rakovinu nebo něco takového? No, je to prostě koncentrovaný kanabinoidní spektrum, který prostě vy pokud jako dostanete do těla, tak se vám to tam naváže na ty všechny receptory a začíná vám to nějak v tom těle fungovat. Jo? Samozřejmě každý ten extrakt zase záleží, z jaké je rostliny, kdo ho udělal, jakým solventem, jak ho vyčistil, jak ho změřil, než vám ho předtím dal, abyste taky věděla, co jakoby berete, jak je to čistý prostě. Jo, jako je tam jako hodně neznámých, takže jako kupovat si jako na trhu Fénixovy slzy s tím, že to někomu pomůže v rakovině a teď jako tam nemáte odpovědi na ty všechny otázky předtím, je jako hodně na hraně. Jo. Já neříkám, jako, že to lidi nedělají, jako dělají to, protože prostě někdo nechce umřít, a když jako doktoři vám řeknou, že už vám jako nepomůžou, už vás domů umřít, tak jako mě potom tyhle lidi volají a jako ptají se, jako, kde sehnat, co sehnat. Jo. Ale prostě jako ten člověk by opravdu měl najít někoho, kdo jako ví, jak to dělat, jako no, prostě. Nebo jako určitě jako si to nekupujte přes internet, takovéhle věci, jestli někdy něco takového budete někdy potřebovat, no, prostě tak. Jako musíte vědět prostě zdroj, musíte vědět, z čeho je to vyrobený, že to nemělo, že už to konopí, že nemělo nějaký pesticid, že nemělo těžký kovy, že rostlo. Ale riskujete potom vězení, že? Kdy? Vy se obstaráváte takto? No tak jasně, to je nelegální. A tak jako je otázka, jestli je lepší být živej a... A nebo 8 let zemřeš, teď Tomáše Vyhovkovi, který byl onkologicky nemocný a do rozsudku mu napsali, že onkologické onemocnění ho nevyvinuje ze spáchání trestného činu, tak to je teď současná aktuální tady situace v České republice, takže
bych určitě... Předpokládám, že to byl prvoinstanční soud. To nevadí, ale 8 let a to, že vytáhli... Ano, ale oba Dušané víme, že prvoinstanční soudy většinou rozhodují velmi toho, konzervativně. Jsou lidi normálně ve vězení. Člověk má rakovinu a potom ještě musí... Ne, je to samozřejmě to rozhodnutí. ...soudní řízení po tom, co se vylečil svoje onemocnění svým rozhodnutím, že odmítl konvenční léčbu a rozhodl se pro léčbu alternativní bylinama, fytoterapii a léčbu konopím. Je prostě tragický a my to jako odmítáme. A v tom určitě nejste sami, a proto jsem se ptal na to, jestli je to stále ten prvoinstanční. Můžu, pardon, jenom doříct, co jsem chtěl. I když se podíváte třeba na tu slavnou, na ten vývoj té kauzy Growshopy, tak tam, když se podíváte na to, jak rozhodovali prvoinstanční soudy, tak to máte kolikrát pocit, že ty lidi jako rozhodovali v jiný kauze a jenom udělali copy-paste. Vůbec prostě nezohlednili materii toho, co měli rozhodovat. A já to tím neobhajuju, je to strašná situace, zvlášť samozřejmě pro takhle nemocného člověka, ale ta naděje je v tom, že ty soudy vyšších instancí už právě dokážou pracovat tady s těmi momenty a byť některé ty kauzy těch growshopů pokračovaly i v dalších negativních rozsudcích, tak zároveň řada jich prostě se dovolala té spravedlnosti dokonce tak, že jim stát musel kompenzovat to příkoří, který jim v tom průběhu vytvářel. Což samozřejmě není situace ideální, tohle by se dít nemělo, ale... Máme 10 rozsudků ústavního soudu, čili úplně ta nejvyšší, já mám 10 rozsudků Štrasburgu za sebou a lžou mi v rozsudcích, že konopí je chemická látka k výrobě chemických drog, aby to nemohl posoudit soudní dvůr. Protože o prekurzorech, o chemických látkách rozhoduje členská země. A jestliže tady pan Dušek říkal, že to je takový trochu do deprese, no není to do deprese, stačí zrušit cenzuru v téhle věci. Jo, stačí zrušit naprosto nesmyslný zákon konopí do lékáren, zabývat se tím, co je primární, a to je dostupnost toho konopí lidem. To prostě nejde zakázat. Jo? A ta právní argumentace nebo zprůhlednění tady tyhle věci nemůžeme rozhodně čekat od politiků. Myslím, že ani nikdo nečeká. Ne, tak bavili jste se o tom, co děláte v ICCIF, OSN a tak dále. To je ten, kdo zastupuje bohužel jeden stát, to mi říkal Jindra Vubořil, který vede Národní úřad, že z toho vedlejšího státu ve stejné funkci je největší drogový dealer v jeho zemi. Takže to je, sedíte tam na partě v OSN s lidma, kteří dělají drogový biznis a rozhodují o státní drogové politice. A tady jde o to, že toto primárně nejde zakázat. A o to tady jde. To prostě primárně nejde zakázat. No a primárně to zakázaný je. No a to nejde, to je právě to, že to nechápeš. Jo? Co je podstata práva? Podstata práva není to, že nějaký tajtrlík řekne, že ten, kdo má modrý trenky, bude zastřelený. To je prostě, to tak nejde. No. Tady po druhé světové válce byla nějaká deklarace lidských práv a na tom byly budovány právní systémy a ty jsou teďka úplně pokřívané. Já tomu jenom teďka jsem nepochopil. Já měl dojem, že na začátku vy říkáte, že právě máte ty rozsudky, že to je blbý. Jako. No já ukazuju to, jako jaký... A přitom říkáte, že to nejde jako zakazovat. Já nerozumím tomu teďka. Já jsem věděl, že když jsem se postavil tomuhle státu, aby to nešlo, aby nezavírali tady lidi do vězení, tak jsem věděl, že to nejde zakázat. No a ta justice z té argumentace je tak pav, že prostě si musela vymýšlet v rozsudcích, aby mě mohla odsuzovat každý rok a pak mě zkoušet zavírat do blázince a tak dál. Aby vlastně mohla se obhájit, protože my tam máme zločiny, jo? Tam jsou lidi s rakovinou, kteří mají mizející nádory doložené v našich soudních spisech a když to seberou, tak ti lidi mnozí umřeli a za velkých bolestí. No, a to jsou závažné zločiny a oni to všechno věděli a aby se z toho vyvinili, tak prostě musí použít takovýhle faul. Mimo jiný, teda v každém kraji si policie měří konopí na obsah účinných látek podle toho, jak se zrovna ten policista vyspal. Jo?
Takže když vám změří obsah účinné látky z květu, je úplně jiný obsah, než když to změří prostě ze spodního stonku. Tak to jsou takové věci. Jasně, takže vy máte takovou kombinaci, teda, jestli to chápu, jakéhosi svého přesvědčení, ale praktických zkušeností máte úplně obrácené. Chápu to? Nerozumím. No vy jako říkáte, že nějaký tvrzení tohleto se zakazovat nedá, ale zároveň máte spoustu příkladů toho, jak to vlastně je zneužívaný, celý zakazovaný, no jak manipulovaný. Ukazuju na ten justičně korupční kartel. No jasně, no víte, jak jako rozumím. Takže jako dáváte takovou tu zprávu i do té deprese, i do té nedeprese. No ukazuju, že kdyby tady nebyla cenzura. Já, ale kdyby tady nebyla. Ale kdyby... Kdyby tady byli jako lidi a používali rozum, jako by rozumně, tak by vůbec spousta problémů neexistovala. Problém rozumu je v tom, že je používán nerozumně. Že se používá ke zneužívání, k argumentování, k vymýšlení, kaos, a ne k tomu rozumnému užívání. A když jsme vyvinuli, někde tomu říká antirozum, že jo? A antirozum je perfektně rozjetý, vyargumentuje všechno možný, perfektně, proto může udělat ty kauzy, že jo, najde tam ten způsob, jak někoho obvinit z něčeho, kohokoliv, z čehokoliv, to je jedno, to prostě. A ten antirozum potom funguje takhle. A my jsme lidská bytost velmi zvláštní, složená z těch obou jakoby částí. A na určitých věcech, jako je třeba to konopí, se to tak jako ukazuje zřetelněji. Někdo, nebo je to víc vidět, když to budete ukazovat na školství, na výchově, tak tam už nastane velmi taková zmatená debata o tom, co je správné a co není. Přitom tomu rozumu je to jasný, co je správné. A když vidíte děti, které rozvíjejí svoje schopnosti mimo systém, rozvíjejí je neobvyklým způsobem, a já jsem to viděl, tak můžete jenom tak udiveně žasnout, co ty děti rozvíjejí. A můžete si klást otázku, proč se to nedělá všude, proč to nerozvíjejí všechny děti, proč jako vlastně jsou všechny děti odvedený od těch schopností původních, které mají v 6 letech, tak najednou jsou odvedený do té neschopnosti. A takhle to můžete sledovat na každém bodě naší existence lidský, kdy sami ze sebou zápasíme, a je to takový prapodivný zápas, často stvárňovaný ve starých mýtech, často stvárňovaný už v prastarých textech, kde co si do bytosti je vsunuto tak, aby sama se sebou zápasila. Je to tajemný. To zajímavé. A jakoby ty dvě lidstva spolu vedou tu polemiku. Někdo spadl ze židle. Máte někdo ještě něco? Já bych se chtěla zeptat, co by teda mohl běžný člověk učinit pro to, aby vytvořil nějaký tlak z dola, napsat suklu nebo saklu? Co jako můžeme pro to my tady třeba udělat, aby se to situace? Já bych to přiklopil možná do takového až trochu prodejního hesla, který známe z reklam, jako žádejte u svého lékaře a obchodníka s potravinami. Protože samozřejmě ta poptávka z dola, ta dělá moc, co si budeme povídat, celá řada těch, když říkám, není situace zatím nikde ideální, někde jsou na tom trochu líp, někde hůř, v některých státech ještě ta debata vůbec nezačala, že jo, stačí dojet na Slovensko, tam pořád ještě za jointa v kapse, jako může být člověk zadržen a kriminalizován. Sedí tam. Ano, ale... Ten tlak z dola samozřejmě dělá hodně a ano, nikdo nečeká od politiků, že by něco změnili, ale zároveň to, co na ně funguje, je, když jako vidějí tu poptávku, tak samozřejmě, že oni taky nechtějí prosazovat něco, za co je nikdo nepochválí, že to trošku zjednoduším. A pak narážíme na ten, u toho konopí, na ten problém, který se špatně interpretuje, a je jasný, že v sále je řada lidí, kteří s ním nebudou souhlasit, ale prostě dokud se nezmění zařazení těch
látek na těch jednotlivých seznamech a to konopí nebude v tom nejpřísněji zkontrolovaným, tak ta takzvaná plošná legalizace a to její zdostupnění je strašně problematický. Uvidíme, jak se s tím popasuje teď ta Kanada. A jeden z těch scénářů, který... Na to je Kanadis. Možná zavedou Kanadis a tím obejdou mezinárodní úmluvy, respektive zůstanou s nimi kompatibilní. Ale tam teď hrozí jaký paradox, že v tuhle chvíli se dováží z Kanady do Evropy stovky kilo léčebního konopí, hlavně do Německa, Polska, a případně Dánska. A v Portugalsku začnou pěstovat za chvíli, že jo? A jedna z implikací tady těch, jak jsme se bavili, jak ty kavkárny se dokážou vytvářet, tak hrozí, že když Kanada zlegalizuje i teda tu takzvanou rekreační konzumaci, tak to ty jednotlivé země, kam už se z Kanady, včetně nás, dováží, vyhodnotí, že odteď Kanada už není kompatibilní s těmi úmluvami a ty úředníci zastaví i třeba dodávku, která už je na cestě a objednaná. Protože se prostě změní jako situace v té dané zemi. Takže i s takovými absurditami se v tuto chvíli potýkáme nejen my. Já mám takovou zprávu trochu odjinut, jo, ale napadá mě to tady během toho, jak jste se ptala, co dělat. Mě ohromně pobavilo, že nějaký dvě děti, 9letý a 11letý, vyřešili takový problém s autem, že si všimli, že rodiče mají problém, když jedou za deště nebo za vlhka a potřebují ostřikovat to přední sklo, tak vždycky dojde ta kapalina, že jo. A pak je takový problém, že najednou to neostřikuje, nečistí. No a ty děti tak napadlo, představte si, co je napadlo, že většinou to je za deště a co kdyby ten dešť se jímal a posílalo se to do té nádrže furt vlastně jako perpetuum takový mobile, prostě prší, tak ten dešť se naplňuje se ta nádržka a ona tím pádem ostřikuje furt dál, tak to vymysleli ty dvě děti. A je to prostě systémový úžasný řešení, akorát to do té chvíle nikoho nenapadlo. Že možná tady je potřeba, aby nějaký dvě děti přišly. Kdyby tak jako se na to koukli na celý a řekli by takový nápad, jako, který jako by ty zanesený mozky, vlastně už vlastně nepružný mozky, že, nás, dospělých, který vždycky myslíme si, že máme pravdu a tím se úplně diskvalifikujeme od života, protože on si jde úplně jinudy. Tak možná nějaký děti, že by mohli jako přinést nějaký dobrý nápad. No já teď zkouším, mám takovou vlastně přes to OSN se jim snažím vysvětlit, že vlastně to konopí, protože oni tam mají v OSN takový různý jako sustainable development, jako udržitelný rozvoj, jako takový různý jako scénáře. A proto jako nějak nevím moc, jak to řešit. A já mám jako to konopí hodně, se snažím, jsem vždycky měla jako blízko k ekologii a k životnímu prostředí a hodně jsem pracovala v různých jako ekologických nevládkách. Když jsem založila Hemp Point, tak mě tak jako na tom konopí udivuje ten environmentální potenciál. Jo. A tak jsem tam vlastně na tom C&D jsem tam šla na nějaký různý tam side eventy o sustainable development a byly tam prostě že jo, Afghánistán učí ty zemědělce místo máku pěstovat kafe. To je zajímavý, ale já říkám, proč učíte pěstovat kafe? Proč je třeba místo toho opiátového máku neučíte pěstovat mák, který je na semínku a pak se z toho může ulisovat olej? Jakože by to prostě pro ty zemědělce úplně jako mohlo být daleko zajímavější a jednodušší, že jo? Všechno na to už mají, umí to, je to furt stejná rostlina. A jubé, na olej, jako jak na olej, jako... To jsem nikdy neslyšel. Říkám, no my jsme z České republiky a my máme prostě... Jsme opiátová velmoc, my prostě pěstujeme tisíce hektarů máku každý rok. A úplně se divil, úplně zděšený. Jako. A když jsem mu jako začala říkat o makových buchtách, tak se tak jako začal usmívat. Pak jsem mu jako nabídla svoje konopné sušenky s makem, tak jako je ochutnal, jako nedůvěřivě, a jako chutnal. A úplně jsem tak jako viděla, jak vlastně jako tak jako začíná jako přemýšlet jako jinak jako ten člověk, takže vlastně to je docela zajímavý. A pak jsem mu k tomu ještě předala to konopí, že taky třeba jako hodně jezdím do Nepálu, kde vlastně taky tyhle ty všichni strážci drogovýho pořádku
posílali velké prostředky na to, aby se tam prostě káceli nebo plenili ty volně rostoucí políčka toho konopí. A opravdu tam jakoby tečou velký prostředky a ty policajti tam běhají po Himalájích a prostě kosí to tam. To je úplně absurdní. Protože třeba v Nepálu je prostě konopí na 40% jako půdy. Tak jsem mu to snažila vysvětlit na tom konopí, dala jsem mu ten svůj statement, který jsem tam jako rozdávala o tom, že prostě kdyby jako to konopí se začalo jako vnímat prostě v tom pohledu jako ne toho problému a bylo by chápáno jako to řešení těch problémů, tak jako že by vlastně místo jako toho kácení toho konopí nebo kosení toho konopí v Nepálu, že by třeba, tak ať ho tam jako klidně pokosej, ale ať ho tam nechaj, protože já s jednou firmou v Nepálu prostě zpracováme konopí a stavíme z toho konopný domky. Když tak tam máme fotku, můžeme prostě konopný domek. To jsou takový, jakoby vlastně mi přijde taková jakoby pozitivní vlastně jako cesta, jak se z těch drogových jako tady z těch debat jako. Co se nám stalo? Počítač nebo ještě tam Nepál, je tam něco Nepál 1, Nepál 2. A je to opravdu jako úžasný, že my jsme schopni vlastně těm lidem dát práci, dát střechu nad hlavou z něčeho, co jim tam lokálně roste a oni si prostě nemusí, jo, my vlastně vememe jenom tamhle kyblík toho bláta, tamhle 5 kyblíků toho pazeří, kyblík vody a smícháme to prostě a je z toho, že tak ještě tam je další fotka. A je to takováhle prostě v šalunku, jo, nějakým jako bedněním prostě vyspaná jako hmota. A ty lidi se tam prostě za měsíc jako zvládnou prostě v deseti letech postavit dům, jo. Ještě když tam je tam jedna. Jo, udělají si takhle jako z jedné strany bedněním prostě z bambusu, toho tam mají taky všude dost. A tohle mi přijde jako taková pozitivní stránka ty drogové problematiky, že by se vlastně místo jo, té paní vlastně vdova se 4 dětma, která bydlela tady v tom malým jenom modrým domečku se 4 dětma až s 5 kozama, tak jsme jim to trošku jako zvětšili. A dneska se stal ten dům, se stal centrem prostě té vesnice, když přijede nějaká prostě návštěva, tak se tam schází a konají se tam svatby, je to takový jako taková town hall prostě té vesnice. Ta vesnice i jako, jsme jim dali nějaký podmínky, že jim ten tenhle ten dům se stavil za podporu nějaké jako evropské firmy, která to celý zaplatila a my jsme to jako první jako dům, který jsme tam postavili. A takže ona ho dostala zadarmo, ta paní, ale řekli jsme jí, že musí udržovat pořádek okolí toho domu. A ona opravdu jako udržuje pořádek okolí toho domu takovým stylem, že už je čistá celá vesnice. Jo. A to jako v tom Nepálu jako nevidíte, jako vesnice bez odpadků. Jo. Takže je to takové, jako by přijde prostě jako začít se na to konopí opravdu jako dívat jinak, než jenom na ten vrcholík toho, který jako působí nějaký jako zmíní stavy vědomí, ale jako ten potenciál prostě toho konopí, který my jako můžeme využívat, ale nevyužíváme vůbec, jako neznáme v podstatě. Jako málo kdo prostě ví, že se z konopí můžou stavět domy, když přijete na stavební úřad a chtěl byste si postavit konopný dům, tak vám řeknou, že musíte si nechat udělat protipožární nějaký zkoušky, který vás stojí na jeden dům prostě 250 000, což je docela hodně peněz. Abyste jako teda mohl ten konopný dům zkolaudovat. A takže jako to konopí nemá úzký třeba v té regulacích jenom v oblasti toho léčebního konopí, ale i třeba v oblasti toho těch potravin, kde já prostě nemůžu jako trošku jako koření jako přesypat do křupek. Nemůžu prostě postavit konopný dům, protože tam není zase jako regulace, jako co se týče nějakých jako homologací prostě těch staveb. Jo, je to vlastně v každém to oboru. Prostě berte to tak, že to ten konopný průmysl, to konopí se zase zpátky vrací po tom zákazu. Tak nějak jako přirozenou cestou, protože tady vždycky s námi, s lidmi jako žilo. Má prostě 5000 let tradici jako v lidské historii. To jako, tady neobjevujeme nic nového. To se stačí přečíst
historické knížky, aby jsme jako věděli, jak konopí využívat a zpracovávat. Jo? Ale my jsme na to moc líní, my to radši musíme teda vyzkoumat nově, whatever. Pojďme to teda udělat, ale myslím si, že jako ta cesta z té protidrogový nebo z té drogový bubliny toho konopí je opravdu přes ten rozvoj jako a přes ty všechny problémy, které my dneska řešíme. Jako my máme problémy s plastami, máme problémy s pitnou vodou, my máme problémy s odlesňováním, my máme problémy s nedostatkem živin v potravě. A to jako jsou všechno jakoby oblasti, kde to konopí jako nabízí řešení. A já prostě, kdykoliv jsem tam s těma lidma jako v tom C&D mluvila, tak oni úplně v úžasu, jako, že tohle jako neví vůbec. Mi to nikdo neřekl. Jo. A krát jsem teďka přišla na to, že já vlastně jako nemůžu jako chodit do toho C&D, jako jim to tam říkat, protože tam oni řeší jenom ty drogy a musím si najít nějaký jiný body, jako OSN, prostě nějaký jiný, tam, jiný oddělení. Jsem přišla i na to, který jako řeší ty problémy světa. Takže tam já, to je moje další mise. Ale je to jako zajímavé, protože jako oni ty problémy jako fakt jako řešit potřebují. A kdyby jako nějaké jedna sekce OSN řekla té druhé sekci OSN, hele, tak nám to tady zlegalizují, protože my bez toho jako nevyřešíme ty problémy světa. Tak by to, jako otvírá se tím zajímavá debata, mě to jako zajímá, co se stane. Protože jako ta podpora toho konopního průmyslu pro tyhle ty jakoby věci je. Jako ty ty firmy jako mají jako neuvěřitelné množství prostředků na to platit jakoby prostě nějaký takovýhle kampaně. A mají o to jako velký zájem. Takže uvidíme, co se stane. Ale jako přijde mi to takový jako zajímavý posouvání jako debaty prostě. A pak je jako otázka ze zdola, že se to každý jako začne jako si na to přicházet sám a začne to sám dělat. Že jo? To je samozřejmě ta lepší jako verze. Jo? Že ty lidi dojdou k tomu uvědomění a začnou si stavět ty konopní domy a začnou používat ty konopní potraviny a začnou se jako starat sami o sebe a zajímat se, co ale mají v těle. Ale to všechno se tak jako posouvá. Jo, jo. Teď třeba v posledních letech si můžeš všimnout, že hodně lidí si pořizuje včely. Mm-hmm. To taky nebylo dřív. Hodně lidí se včel bálo, že vás poštípou, že jsou jedovatý, nebezpečný, umřete, když vám dá včela žihadlo. No a dneska potkávám lidi a vždycky se s někým bavíme a taky jo, máš včely, no jo, taky. Jo, a teď kolik, jak toto a najednou se to stává takovým zvláštním trendem, lidi prostě chovají včely, jsou se včelama, protože je to příjemný je pozorovat. Tak třeba si začnou pěstovat takhle konopí. Jo, že některé ty věci jdou spíš tou metodou té jemné akce, než té jako náročné akce. To jo, ale my třeba to konopí, jako v Čechách konopí legální je. Vy si jako jednotlivec můžete vypěstovat prostě políčko do výměry 100 metrů čtverečních bez ohlášení. Když byste si kdokoliv tady z vás chtěli zasít konopí technický teda, který je povolený u nás pěstovat, tak to můžete, někdo vám to nemůže zakázat. A když budete mít certifikát k tomu osivu, tak když vám přijde policie a vy jim ten certifikát ukážete, tak si myslím, že jako se nic dít nebude. Občanský sdružení Konopa má takovou akci Stokytek a nepěstujte konopí bez strachu a my už prostě od roku 99 distribuujeme semínka technického konopí všem, kteří to po nás chtějí. A někdy jsme s tím nějaký, jako, asi jednou s tím jeden pán měl problém. A to je jako cesta, jak vlastně, jestli jako ke konopí můžete tady každý dojít sám. A je to celkem legální cesta. Dneska jako hodně těch produktů, které jsou na trhu, tak jsou z CBD, který, jak jsem říkala, má jako nejširší léčebný efekt. A je to v podstatě možný si to sami vypěstovat, takže si myslím, že dřív nebo později ty lidi jako i třeba přestanou jako řešit jenom to psychoaktivní konopí a třeba jako začnou řešit i konopí jako rostlinnou bylinu, který si jako začnou vařit čaje, začnou to sklízet, začnou to jakoby používat v běžným denním režimu, jo? Protože ona to vždycky bylina byla, dneska když já řeším konopí na ministerstvu zemědělství, tak tam to teda mezi bylinama není. Tam je to
konopí je na ministerstvu zemědělství stále vedeno jako technická plodina. Visibilinami není. Zatím. Konopí se asi musí propracovat mezi byliny. Ale mezi ty správné, protože jsme samozřejmě na ministerstvu na SÚKLu zařadili konopí do skupiny podpůrných bylin bez léčebného efektu a tím na dva roky vůbec znemožnili to, aby se debatovalo o tom, že ji budou hradit, protože v této skupině se prostě nesmí nic zaradit. Takže máme bohužel byliny a byliny. Ještě jsou ruské byliny. Příběhy o bohatýrech. Tak jo, myslím, že Vlaďka nám tady odcinkala, kolik je hodin? Odcinkala nám čas, 10. Ano, je 10. Tak jsme si tak jako ochutnali konopí. Je to velmi zajímavá situace. A je to jako se vším, my někam máme doma takového malého vnuka, 6měsíčního, a doma u nás bydlí pes a kocour. A takže tenhle ten malinkatej, vždycky přijde k němu ten velký pes, nějak ho volízne, lehne si vedle něj ten kocour a buď toho stáhá za uši, anebo si veme jeho voca, se dá si ho do pusy a tak. A kocour ku podivu tak nějak jako to nechává bejt, respektuje to, pes má malýho taky rád. A teď jsme byli v nějaký tam cukrárně a tam byla taková holčička, asi dvouletá, a dost se jako jí líbil ten náš pes, tak jako pořád tam tak jako tančila na špičkách a ta maminka tam s ní byla a já říkám, tak pojďte, jestli si chce pohladit toho psa, a ona, ta maminka říká, no ona se bojí, ale já říkám, no tohle je vhodná příležitost, aby se zbavila strachu, tohle je ohromně hodný pes. A je zvyklý na děti, máme 5 vnoučat a on je na to zvyklý. A teď oni se tak jako přibližovali, ta paní tak jako hladila toho psa, ta holčička tak jako pořád nevěděla. Tak, tak potom ten pes vždycky náš se na ní otočil tou ohromnou tlamou svojí, že on je velikej. No a tak ho tam tak hladila a já jsem si říkal, tak vida, tak takhle to funguje se vším. To dítě prostě od malička buď to vyrůstá se psem a s kocourem, a jakoby proč by se jich bálo? Na co? A nebo to dítě nezná psa, zná ho jenom z dálky, z vyprávění, z myšlenek, a to teda má velký problém se k němu přiblížit. A tak je to se vším. Tak je to i s konopím. Buď s něčím jsme, žijeme s tím, můžeme s tím být nějak ve styku a pak víme, co to je. Ať jsou to včely, ať je to konopí, ať je to zmije. A nebo o tom jenom tak jako slyšíme a myslíme si, že to je nějaký. A v rovině myšlenek neustále svádíme nějaký zápasy. Ale vlastně toho psa pohladit nejdem, že jo? Tak si myslím, že to je pořád to samé. Že největší problém vždycky má bytost lidská s něčím, co vlastně nezná. Zná to jenom z myšlenek, z představ. Tak takhle to máme se vším. Dneska se to tak hezky vyjevilo. Moc děkuju, že jste také se přišel zúčastnit. Díky za pozvání. Na pódium. Takže dneska bychom se rozloučili, přátelé. Můžeme přemítat o konopí? Můžu ještě jenom ano, no, jistě poprosit tam pána, ten poslední obrázek. Je tam, už tam je? Už tam je. My ještě dělám takovou konferenci, kdyby vás to víc zajímalo, tak můžete přes do Brna. Konopí a věda. To je na Medlově univerzitě a sejdou se tam vlastně výzkumníci, kteří něco zkoumají, a i doktoři, kteří se s ním snaží léčit. A bude tam i ta paní Škrabalová z toho SAKu. No, neslibuj, už není ředitelka. Není. A slibila, že přijede. Slíbila, že přijede, poslala abstrakt, slíbila, že přijede. Bude tam pan Hřib, bude tam i paní farmaceutka z Motola, která se snaží zavést léčebné konopí do Motola, má s tím velké problémy. Ale je velmi pozitivní o tom, moc to chce. A potom ještě, kdyby vás někoho prakticky zajímalo se konopím zabývat, tak my děláme sklizení, ruční sklizeň konopí. Tak možná ještě bychom si nakonec jako minutku. To můžeme na minutku, závěr rozlučku. Ještě máme na minutku takový krátký film z naší konopné sklizně. A kdybyste někdo jako by měli zájem se zúčastnit, tak nebo poslat své děti, ať se přivydělí nějakou korunu, tak my naše konopí, aby jsme mohli ohlídat tu kvalitu, tak ho sklizíme ručně. A mě to moc baví, protože já potom můžu jako těm lidem vždycky dávám takové jako základní školení, tak jim povím o tom, co to konopí je, jak se sklízí,
A to je kdy taková akce? A ta akce je v srpnu a v září. Je to na biofarmě Sasov u Jihlavy, protože tam má moje firma Hempoint sídlo a my tam tak, já tam tak jako vedu konopný program na biofarmě v Sasově, ale oni jsou klasická farma velká, oni mají vlastní jatka a dělají potravinářskou výrobu. Můžeme tam být napustit ještě. No. Tak to je vlastně to, jak to konopí sklízíme ručně. A všechno se to ručně strhává. A každý, co si nastrhá, tak tomu potom navážíme a to dostane zaplaceno. Protože na biofarmě v Sasově je bioplynová stanice, která produkuje hodně odpadního tepla, tak my máme vlastně možnost to konopí sušit tím odpadním teplem z té bioplynky, takže my musíme vytvářet CO2. A potom to vlastně pytlujeme a prodáváme to firmám, který z toho dělají buď če, anebo právě ty extrakty. A takovýhle konopí právě my jsme schopni doložit, jak vzniklo, z čeho přesně vzniklo, jak bylo sušený, kdy bylo balený. A je to vlastně celý ten příběh toho konopí až od toho semínka až po ten výrobek. No. Pokud chcete někoho léčit, tak si myslím, že by to takhle mělo být, že by měl být známý vlastně ten produkt, kde se vzal, a ne, že jste někde něco koupil od někoho v garáži a už nikdo neví, jak to vzniklo. Takže vás všechny zvu ještě na sklizeň konopí, anebo děláme i na konci září, většinou kolem svatého Václava, děláme i takový den otevřených dveří na naší biofarmě, že děláme takové exkurze a provázíme po farmě, že byste se někdo měl zájem zastavit, tak vás moc rádi uvidíme. A jinak teda máme webové stránky, kde se všechno dočtete. No a tady to jsou ještě fotky z naší sklizně. Jsme byli takhle schopni sklidit asi 8 hektarů ručně. A zúčastnilo se té sklizně. Tohle jsou přeštická prasata a pan Sklenář z biofarmy. On je taky takový výjimečný člověk a jsem moc ráda, že s ním můžu spolupracovat, protože on vlastně koupil tu farmu, která byla původně vlastně školní farma. Jezdili tam pracovat lidi nebo studenti ze zemědělské školy v Jihlavě a z Mendelovy univerzity. A tohle jsme takhle prosekali, když jsme měli ten den biozemědělský den, tak jsme prosekali v konopném poli cestičku a všichni, kdo přijížděli, tak museli projet s tou cestičkou, protože na druhé straně bylo parkoviště. A pan Sklenář se hlavně věnuje teda chovu prasa, toho přeštického černostrakatého plemene, který je vlastně nejstarším českým plemenem prasat, který je takový hodně vzácný a bylo už na pokraji vyhubení a on vlastně tím, že ho začal dál jako množit a udržovat ten chov, tak ho v podstatě zachránil, protože by se asi úplně vytratilo z mapy plemen. A my ty prasata vůbec nekastrujeme, my jim neštípeme žádné zuby, neštípeme jim ocásky, takže je to takový jako příjemný na té farmě být a vidět, že prostě i ta produkce toho masa jde dělat nějak lépe. A ty prasátka samozřejmě i ty zvířata na té farmě jí to naše konopí. Takže je to i takový hezký jako koloběh, že to, co nám upadne na zem, tak to prase sežere, protože my to nevyhodíme samozřejmě. A bylo takový zajímavý vidět, že ty prase ze začátku k tomu konopí měly takový jako odstup a tak kolem toho jako týden chodili, ani se toho nedotkli. A když to pak jako ochutnali a my jsme začali tím krmit pravidelně, tak jsem jednou byla u krmení nebo takovým jako přehazování toho konopí. A ono je to hodně aromatický a my, když jsme začali krmit na začátku prasečáku, tak na konci prasečáku už byl hrozný rachot a řev, protože chtěli taky a my jsme k ním ještě nedošli. Takže ty prasata poznají, co je dobrý. A my jsme dokonce začali vyrábět i nějaké produkty jako společný,
s farmou konopní klobásy, konopní sádlo. Takže konopní sádlo dokonce získalo biopotravinu roku. Takže jako jo, jako dá se prostě... Konec vlastně je optimistický. Zubatý prase. Dá se jako propojit jako spousta věcí, ale vždycky je to otázka té vůle prostě a té snahy o to to nějakým způsobem prostě i umět třeba si jako odůvodnit nebo si tu cestičku prošlapat, no. Na závěr taková jenom, promiň, konopný med? Konopný med? No jak včely, když prostě... Já ti řeknu o včelám ještě jednu takovou zajímavost, protože to dělali v Polsku. Z konopí se dá dělat ještě esenciální olej. To je taková speciální, asi každý znáte, takový ten eterický olej, co si doma kapete do aromalampy. Tak stejný esenciální olej se dá parní destilací získat i z konopního kvítí. Takový jako parfumek. No a v Polsku přišli na to, jak ty včely mají takový ten problém s tím roztočem, který je s kleštíkem, který je tak jako likviduje. Tak v Polsku přišli na to, že když se dá do úlu na zimu prostě na nějakým jako tamponku prostě ten esenciální olej, tak kleštík zmizí. No má zdrhne prostě. A potom ještě další věc, že teda konopí není medonosný, ale jako je to potrava pro ty včely. A ono kvete poměrně později, když už jako všechno jako na jaře je odkvetlý, tak konopí kvete někdy v červenci, v srpnu. Když jako toho kvítí zase tolik není, že ho potom jaře. A zjistilo se, to taky zjistili, oni se jako v Polsku se hodně zabývají včelama a konopím, protože v Polsku je velký institut konopný, státní. Tam pracuje 80 lidí, kteří zkoumají konopí neustále. Jo, to státem placen. A tyhle parta taky zjistila, že ty včely, které teda, když dají ty úhly buď k tomu konopnímu poli a ty včely teda získají na síle, protože mají jako kvalitní potravu, tak na jaře ty včelstva dřív vyletí a jsou silnější a víc produkují medu. Takže prostě to konopí třeba není úplně medonosný, ale prostě má nějaký jako ve včelství určitě pozitivní jako význam. No divil bych se, kdyby to tak nebylo. Tak to je všechno řečeno? Rozhodně. Co bylo potřeba? Mnohokrát děkujeme, že jste přišli.